Právě posloucháte podcast vlastním tempem. Podcast pro všechny, kteří žijí ve svém rytmu. Od mikrofonu vás zdraví Přemek. A Iva, Přemku, máme tady téměř červen, Den dětí. A já bych se tě zeptala, co ti v posledních dnech udělalo radost? No, tak to nemůžu říct nic jiného než ty děti, právě, ale pokud se budeme bavit tady v našem podcastu o našem podcastu, tak mi dělají radost nominace, které od vás přišly na podcast roku. Máme za sebou teprve 16 epizod, ale i tak si myslím, že jste si nás všimli a jsme za to hrozně rádi. Moc děkujeme našim posluchačům a zároveň děkujeme i našim partnerům podcastu, kterými jsou Mixit, kde si můžete namixovat vaši zdravou snídaní a pořídit ji se slevou s kódem vlastním tempem bez mezery. Správně i včo říkáš partnerům, protože novým partnerem podcastu je firma GS, která si zdraví také váží. V jejich portfoliu najdete v rámci e-shopu gsclub.cz účinné doplňky stravy, vhodné pro všechny aktivní lidi, jako například GS Kondro Diamant nebo GS Extra Strong Multivit a mnoho dalších. Na e-shopu gsclub.cz platí stejně jako u Mixitu slevový kód vlastním tempem bez mezery. Naším dnešním hostem je zakladatelka odborného nutričního poradenství MG Coaching, studentka klinické výživy na Florida International University Miami se specializací na poruchy příjmu potravy a sportovní výživu, podcasterka v Elite Bloggers Hub, kde aktuálně taky natáčíme spoluautorka dvou nutričních knih Markéta Gejdošova. Ahoj, Ahoj Markét. Ahoj. <laughs> Začnu rovnou tady naší oblíbenou hláškou s Přemkem, co vždycky se tady tak trošičku hecujeme. Co pro tebe znamená poslouchat své tělo a děláš to? To je krásná otázka hned na no začátek a musím říct, že teď přemýšlím, jestli dám krátkou stručnou verzi nebo jestli tady budu mluvit hodinu, protože pro mě i výživa, která předpokládám, že dneska bude naším centrálním tématem, je v podstatě forma sebe, respektu tím pádem sebe, poslouchání vlastního těla a já bych si přišla jako největší pokrytec, kdybych to nedělala s tím, o čem mluvím, takže to dělám. Ale nutno říct, že to občas potřebuju zasazovat do specifických podmínek a do specifického kontextu, což když už tady spojuju s naším dnešním tématem, Nepře se světem sportu, tam se vlastně setkáváme taky s velmi specifickýma podmínkama. Takže uh, určitě ano a myslím si, že to je klíč k tomu, abychom, teď to bude znít hrozně vzletně, ale stojím si za tím, abychom dosahovali svého potenciálu v tom, co je pro nás důležitý. To byla krásná odpověď. Je vidět, že tady si zvyklá natáčet, protože to byla krásná, hezká odpověď, uh, kterou jsme to odpálili, ale my se teďka dostaneme úplně na ten začátek. Mm -hmm. Já jsem tě představil, že jsi vlastně zakladatelka MG Coaching. Co je MG Coaching? Je to koncept v podstatě jak bych to asi popsala. Dneska je to mezinárodní známka, ochráněná známka, je to soubor filozofie určitých nutričních standardů, který já vnímám nejenom za výživou jako takovou, ale hlavně za tím přístupem k ní. Ode mě, jakožto od výživáře, ale hlavně i za tím, co já si pod slovem výživa vlastně představuju, protože pro mě tohle slovo není takový to pravoplánový, nějaký jako jídlo na talíři a nějaký kalorie, ale je to, je to pro mě právě již to zmíněné slovo potenciál, který je potřeba Obsáhnout v určitém přesahu, který mi tady chyběl a na kterým uh, já si vlastně stavím ve veškeré práci. Takže ať už je to to, že o výživě někde mluvím, někde píšu, někde pracuji s konkrétním člověkem, s konkrétním klientem, tak uh, je to vlastně to, co já jsem potřebovala svým způsobem se střádat pod jednu střechu a v dnešní době nebo v těchto letech už i předat nějakému týmu, předávat dá. A vlastně tam, když tam zatím vidím ten koncept, tak je to pro mě takový pomyslný ček, že tam, tam stojí ty standardy, tam stojí ty hodnoty. Jak dlouho ti trvalo, než si teď ty všechny koncepty a pravidla dala dohromady? Já si myslím, že to je jako neustále se vyvíjící taková jednotka. A vlastně bych neřekla, že to je hotový nebo že to někde vůbec bude hotový, protože jsou to věci, kde Um, výživa jako taková je neskutečně dynamický obor. Ty poznatky se neustále vyvíjejí, i to, co já sama jsem se možná učila pár let zpátky, tak nechci říct, že dneska je jinak, ale je to minimálně dál, nebo k tomu máme nějaký nový dovědky. Takže um, to v podstatě hotový není, což zní trošku děsivě, takhle když to říkám, ale myslím si, že to bude celoživotní cesta. <laughs> Dobře, a když se teda vrátíme úplně úplně na začátek mm -hmm. tvojí cesty, která vedla až sem, nejenom do studia, ale právě k tomu MG Coaching, tak kde a jak se v tobě probudila ta vášeň k výživě? Mm -hmm. V podstatě to, tohle je pro mě dodnes strašně těžká otázka, kterou dostávám často, takže si vždycky říkám, že už bych na to měla mít sformovanou nějakou jednoznačnou odpověď. Ale uh, musím říct, že tam nebyl nějaký konkrétní moment nebo bod zlom, který bych dokázala teď jmenovat, že to byla ta chvíle, kdy mi došlo, že výživa je to ono, ale. Uh, vlastně možná začnu od toho, že já jsem v tomhle nikdy neviděla kariérní záměr a nebylo to takový, že bych od malička věděla, že chci být uh, jako nutriční specialista. Já jsem ani nevěděla, že něco takového existuje, že něco takového vůbec jako může být věc. Takže myslím si, že um, ještě na Gimplu jsem byla přesvědčená, že budu dneska právní, což teda <laughs> jsem od toho daleko, možná jenom tím mluvením. Ale tam končím. Já jsem se o to začala zajímat sama. Začala jsem se o to zajímat uh, ve Spojených státech. Uh, tenkrát jenom čistě jako z vlastního zájmu, kvůli tomu, že uh, přec um Ono, když člověk nějakou dobu stráví na jiném místě, v jiné části světa, je vytržený ze svých podmínek a teď vlastně začne trošku víc vnímat ty vlivy toho okolí. Nejenom to, jak vypadá, což je možná taková ta první asociace pro spoustu lidí svý, živu, že je to ovlivňuje hmm. nějakou fyzickou stránku, ale to, jak se cítí, jak je schopný fungovat, jaký výkon je schopný podávat. A v podstatě, když říkám výkony, tak nutně zase nemyslím jenom ty sportovní, myslím i ty mentální, myslím ty profesní a tam se dostáváme k tomu, že pro každého je ten cíl někde jinde, že je to vlastně strašně silná zbraň. Pátráš v našich podmínkách nebo tenkrát si pátrala. Já bych ráda řekla, že se to dneska lepší, ale vlastně nevím, na kolik je to jenom moje bublina. Vlastně se dostaneš k tomu, že o tomhle moc neslyšíš, nebo že se k tomu takhle moc nedostaneš hmm. a že je to hrozná škoda, protože ty informace nejsou. Já si vlastně nedokážu představit jako věnovat svůj čas a svoji pozornost, svoji energii něčemu jinému. A tohle je něco, co mě prostě tak pohltilo a tak fascinovalo, že já tomu chci věnovat všechno. To je věc, která od té doby zůstala. Potom mi tam hodně rezonuje ten kontrast, tím, když jsem to vždycky porovnávala s těma českýma podmínkama, kdy tam bylo nemálo situací, kdy jsem si vlastně uvědomila, že já být na straně toho klienta, tak já vlastně, já vlastně jako nevím, za kým bych šla, abych měla jako stoprocentní pocit, že tenhle člověk ví, co dělá a dělá to v souladu s tím, jak já cítím, že by to mělo být správně. Takže se jim musím stát. Zmínila si tady Ameriku, mm -hmm. zmínila si tady, že výživa je celoživotní záležitost, tak aktuálně v tom úvodu jsme říkali, že studuješ v Americe. Po uh, osmiletém gimplu v Čechách celá moje akademická cesta probíhala ve Spojených státech, uh, protože jakmile jsem věděla, že to bude obor výživy, tak jsem taky věděla, ty, já jsem v tomhle takový ten člověk, co má jasný plán, prostě že to je jako plán A a jiný neexistuje. Takže jsem věděla, kde to musí být, čeho tam chci dosáhnout, k čemu si chci dostat a věděla jsem, že to bude na těch institucích institucích, nebo že bych si přála a udělám maximum proto, to, aby to bylo na těch institucích, ze kterých si můžu přinést to, co mi tady chybí, zase zpátky sem. Takže vlastně můj záměr nikdy nebyl jít do Spojených států, protože bych si myslela, že jsou nejlepší, úžasný a že je to prostě velký americký sen. Možná k tomu jako naopak mám samozřejmě spoustu jako informací z opačné roviny po těch letech, co jsem tam strávila. Vyloženě kvůli té akademické stránce, Což, um, ono, když vlastně řekneš už jenom univerzita v Miami hmm. a předtím řeknu univerzita v Bostonu, předtím řeknu Los Angeles, chápu, že pro většinu lidí je to takový, že vidí teď to město a představují si fakt ten krásný americký sen. Takže k tomu dodávám, že to, je to v nějakým místě to, Vlastně skoro bylo jako celou dobu jedno, protože já jsem z toho nic neměla. Já jsem tam fakt byla jako asem kvůli té akademické rovině. Letos je to teda můj poslední rok, takže, takže už tomu říkám takový jako grande finále trošku šla jsem za těma informacemi, za tou progresivitou, za tím výzkumem a za tím, co tady vlastně dneska vnímám jako tu největší přidanou hodnotu. Chce se ti vracet do Česka z té Ameriky po tolika letech? Já jsem v tomhle hrozně taková, taková ambivalentní. Když jsem tady, tak uh, po chvíli každému vyprávím, že se hrozně těším zpátky domů, nebo domů, no v úvozovkách, do druhého domu, do státu, když jsem tam, tak jako nemluvím o ničem jiným, než že už bych se nejradši vrátila do Prahy. Takže je to takový paradox, že já, já tomu říkám, že to je jako bohatství, že člověk má v podstatě dva domovy. Ale Zároveň už nikde nejsi stoprocentně doma, protože ti vždycky něco chybí. Ale kdybych si na konci nemusela vybrat, tak to vždycky bude Praha, Miluju Prahu, bude to Česká republika. Jsem, jsem, hrozně vděčná za tu možnost, protože vlastně můj život teď vypadal tak, že víceméně polovina ruku byla ve státech, polovina roku byla tady s tím, že ta trošku větší část teda byla v Americe, ale vždycky jsem se ráda vracela a každým rokem jsem se vracela radši a teď zrovna vlastně, když spolu mluvíme, tak jsem zpátky týden a půl, takže relativně čerstvě. Na jednu stranu člověk jako rychle zapluje do toho svého českého tempa, na druhou stranu jsem vždycky Skoro jak, jako turista znova zpátky, že prostě jdu po té Praze a teď jsem taková jako skoro až dojatá z toho, jak je to tady krásný, jak mi to chybělo. Nemluvím o tom, že se těším na kváskový chleba celou dobu. <laughs> to je taková už symbolická poznámka, ale uh, chce se mi vracet a to jsem možná nečekala, protože jsem si myslela, že přeci jenom dá ti to hodně a vlastně i do budoucna. Tohle je pro mě ten nejlepší možný model, mít pořád ty dveře otevřený všude a čerpat z toho. Takže to pro mě určitě nekončí ani letošním rokem, ale vidím v tom tu vizi, že už jenom kvůli nutnosti kontinuálního vzdělávání ve svém oboru, že vždycky jednou nohou budu tak nějak na té druhé straně. A je to jenom Amerika, která je o tolik napřed oproti třeba Evropě, co se týče těch výzkumů v rámci právě nutričního poradenství? Trošku se bojím tady generalizovat, protože samozřejmě tím, že nemám osobní zkušenost s nějakou jako jinou lokací, tak to bude hodně subjektivní, ale za mě, za mě to tak bylo a já vždycky říkám, že to, že to takhle mám nastavený já, nebo že jsem to takhle vnímala já, neznamená, že je to vhodné řešení pro každého. A i když budu mluvit jenom o oboru výživy, záleží vždycky na té koneční destinaci. A to si myslím, že to, to, je taková paralela s nějakým skoro tréninkovým plánem, že prostě člověk musí vědět, na co trénuje a k čemu se chce dostat a s jakým výsledkem toho chce dosáhnout, aby v podstatě začal od konce a k tomu si vystavil cestu k tomu jako v úvozovkách úspěchu nebo k tomu dosažení. Takže určitě jsou jiné možnosti, ale záleží na tom, co komu dává smysl. Pro mě dávalo smysl tohle. Mluvila jsem o tom výzkumu, ale samozřejmě to nějaká v mých očích excelence těch vyučujících, to, že jsem věděla, od koho se to chci naučit a že se to chci naučit od lidí, kteří v mých očích byli tou kapacitou. To neznamená nutně, že musí být největší světovou kapacitou pro každého, ale to už se zase dostávám k té individualitě. Takže pro mě ta odpověď zní ano. <laughs> jaká je cesta do Ameriky na to studium, jak vlastně ten obor, jak je těžký se tam dostat. Je to vlastně uh, ten přístup, který je tam jiný, třeba proti Česku, který tě tam jako lákal? Rozhodně ono, to, co tě tam možná láká, tak je na druhou stranu tou největší výzvou, protože je všechno úplně jiné. Americký akademický systém je tak složitý, že i já doteď, když mám někomu něco vysvětlit a popsat, tak si připadám prostě jak v labirintu souvislostí. Pořád jsou věci, které mě samotnou překvapují, ale jednak samozřejmě systém je jiný a zároveň, co se týká akadem nebo univerzitních institucí, záleží, jaká je to škola, ale to, to je prostě všude na světě stejný, čím um, těžší škola, nebo respektive těžší fakulta, ono totiž ty velké univerzity, moje univerzita je obrovská, je to jedna z největších, uh, tak uh, mají pod sebou spousty fakult a teď vlastně záleží víc na tom oboru a specializaci a zase nějakým akademickým programu. Což si myslím, že je možná taková hm, taková věc, kterou si spousta lidí neuvědomuje nebo na to zapomínají, že vlastně slyší název nějaký prestižní instituce, ale teď ono vlastně záleží, jestli tam studuješ něco, co. A nechci to schodit ze stolu, že to je jako lehký. Nebo že to je něco, k čemu je lehčí se dostat, ale uh, vlastně to je možná taková nepsaná rada, pokud poslouchá někdo, koho tohle zajímá, je důležitý uh, i vybírat a směřovat podle toho, co je záměr toho oboru a fakulty, ne, tak úplně celý univerzity. Takže byť nějaká prestižně znějící univerzita, pokud nemá nejlepší podmínky pro ten tvůj program, tak vlastně tam to všechno končí. Čím jsem vůbec neodpověděla na tu otázku. Čím náročnější ta univerzita je tím, je samozřejmě těžší se dostat a je to určitě v mém případě to byl jako i dvouletý proces toho dostání se na, na to místo, takže spousta lidí tě řekne, že u některých programů je vlastně stejně těžký se do nich dostat, jako v nich vydržet. Nemůžu tady mluvit úplně obecně za všechno, ale samozřejmě obnáší to spoustu testů, spoustu pohovorů. musíš být taky bytostně přesvědčený, že je to fakt pro tebe, že to zvládneš, že si redy na ten život, který je takový jako rozpolcený. A samozřejmě znalost angličtiny, všechno do toho, člověk musí být připravený na úplně jiný systém. A to, to si myslím, že na začátku šok, protože najednou po tobě všichni chtějí kriticky přemýšlet, nesouhlasit, argumentovat, hledat informace. To je vždycky v těch filmech, že jak jsou takové ty diskuzní no a debat, debatní. A tak to je. Jako v Gilmorkách, je. že jo, to vždycky bylo. já třeba jako vzpomínám ráda na to, a co byla jako v jeden z prvních semestrů ještě na předchozí univerzitě, kde jsem byla vlastně docela šokovaná, když jedna z prvních informací byla, že směrem od profesora, že jestli se mnou budete jako se vším souhlasit, tak vlastně děláte něco sakra špatně, protože se mnou jako nemáte souhlasit a nejste tady, nebo nemáte. Můžete, jo, ale není to o to, abyste tady papouškovali něco, co já vám říkám. Já, já jsem jako člověk, který mu v podstatě nevadí, jako memorizovat a pamatovat si informace a myslím si, že jsem i docela akademicky zaměřená, vždycky jsem byla jako i na ty výsledky v tomhle, že mi nevadí si něco tak jako vytrpět po těchto stránce. Takový český školní ano. systém. <laughs> ano, ale s tím jsem pak už vlastně, ta, tam jsem jako věděla, že to prostě není ta cesta. A teď ti najednou řekne, někdo, hele, tady, tady v podstatě jako máš vedle sebe člověka, který je špička v tom, co dělá a teď s ním jako nesouhlas a dej mu, dej mu, ty argumenty. A je to úplně jiný pojetí, takže i vlastně ten systém, který tě má nějakým způsobem jako v trošku jiným slova smyslu. Co si myslím, že je jako největší moje vlastní synonymum s tím systémem, to, že tě to nutí kriticky přemýšlet. Já to teďka přenesu k té výživě, jo, protože Amerika pro mě osobně znamená vždycky problém. Mně se tam dobře jako nejí. Mně se tam, já se necítím dobře, když jsem tam delší dobu. Mám pocit, že to jídlo nějakým způsobem není úplně nastavený dobře, pokud teda samozřejmě nemáš vždycky přístup k nějakým prémiovým produktům Whole Foods a podobně, tak ty klasický jako Walmarty a Avonce a podobně, to je za mě jako trochu složitější z hlediska výběru potom potravin. Jak se tam žije tobě? Já jsem čekala na tuhle otázku a zároveň jsem čekala právě na takový ten, nechci říct úplně předsudek, ale to, že většinou i dneska spousta lidí to má, že to je prostě ta země fast foodu. A Určitě teď, to tak jako jo, Je to všichni. taková ta jako nějaká základní premisa. Já jako musím říct, že když to fakt tak jako to Tvrdě porovnávám, tak uh, pokud se bavíme čistě o nějakém jako nutričním statusu většiny lidí, tak uh, když už bych byla nucená takhle říct, tak si myslím, že u nás je to horší. Uh, ale samozřejmě, pokud se podíváme na kvalitu potravin, přesně jak se zmínila, strašně souvisí na uh, nebo záleží na tom, kde nakupuješ, co vyhledáváš a já vlastně za sebe vnímám Ameriku jako. Tu zemi, kde si můžeš vybrat a je na tobě, jak si vybereš. Jestli půjdeš do, do těch možností, zmínil si třeba Whole Foods, kde si hol člověk připlatí. To je prostě tvrdá realita. Nebo půjdeš jinou cestu, ale. Mm. Ale i tam ten výběr mně přijde jako neuvěřitelně pestrej. Mm -hmm. A i když přijdeš do toho prémiového obchodu, tak pro mě strašně složitý se zorientovat <laughs> v těch produktech, protože je tady si zvyklá na pár relativně je jako tak. dejme tomu těch produktů z kategorie zdravých, nebo mm -hmm. alespoň tak se tvářících a tam je prostě nepřeberný množství mm -hmm. příchutí. V, různých značek a tak dále, tak se mi v tom jako špatně orientuje. Určitě to jako jestli je tohle chaos i u nás, kde lidi prostě nevědí a tady se už můžeme bavit o těch maličkostech, že prostě stačí, když na něco plácneš slovo proteina hned, jako žijeme v tom, že je to vlastně něco lepšího, byť to jako má spoustu dodatku, tak je to určitě větší chaos a já vím, že já, já o tom mluvím trošku z jiný pozice a vlastně těžko se mi to porovnává, ale určitě to množství výběru může být přehlcující. To je, to je jistotou realita. Zároveň i co si ty potraviny prostě nejsou stejný. A tady nutno dát kredity fakt jako českému potravinářství nebo i celkově legislativám v Evropské unii v našich státech, to, že ta kvalita potravin je na mnohem vyšší úrovni, než si většina lidí myslí. Celkově to, co tady prostě u nás není povolený, na druhé straně světa je povolený a genetické modifikace, všechno s tím spojený, což je uh, trošku i taková stěná stránka mého oboru, že no, nevím, jestli bohužel nebo bohu dík, do toho vidím, takže uh, na některé věci máš potom svůj názor a někdy víš věci, co bys možná radši nevěl. Věděl. Je něco, co si na základě tvého studia <laughs> okamžitě vyřadila z kdy když jsi se dozvěděla? Ne, ne, ne. Nebo takhle jsou věci, ale to si myslím, že je celoplošná globální záležitost, kdykoliv na světě se ve výživě pohybuješ. Um, spíš z hlediska předmětů, věcí, jako je technologie, potravin, hygiena, potravin. Když slyšíš něco, tak máš pocit, že bys neměl jíst prostě pomalu už jako radši vůbec nic, protože tě všechno zabije do druhého dne. Tím jsme si prošli všichni, to by jako odsouhlasil úplně každý. <laughs> Zároveň to z toho dělá velký argument, proč si myslím, že není v pořádku jít výživu studovat, pokud tvůj vztah k jídlu není, jako fakt fakt jako v pořádku pevně stabilizovaný, ale to odbíhá. Není nic takového, protože na druhou stranu tam najdeš tu racionální argumentaci a ono, pokud chceme něco demonizovat, tak na konci dne fakt přijdeš k tomu, že je všechno špatně a na všem najdem něco, nějaký jako červený vykřičník nebo nějakou hrozbu, něco nebezpečného, takže prostě radši žít se vzduchu a i ten vzduch je špatně, protože už je dneska otrávený, takže... <laughs> Teď to tady samozřejmě jako přeháním, ale je prostě potřeba zase vracet k tomu selskému rozumu. Tam si zatím jako taky stojím úplně stejně jako za takovou tou tvrdou vědeckou stránkou. Ty studuješ obor poruchy příjmu potravy a sportovní výživu. Máš nějaký background v tom sportu? Ano, ano. Já vlastně, když začnu úplně jako od sebe osobně, tak sport a obecně řekla bych jako zdravá životospráva jako taková, do toho ten sport samozřejmě spadající. U nás v rodině bylo vždycky velký téma. Můj brácha je vrcholový sportovec a v podstatě já jsem se v těch podmínkách tak nějak pohybovala celý život. A byla jsem obklopená lidma, kteří k tomuhle směřovali. Já sama aktivně sportuju a vnímám to jako ten důležitý doplněk. V podstatě základ toho, jak bychom měli fungovat. Takže určitě mám. Sleduju tě na Instagram mm -hmm. a tam mi přijde, že toho děláš hrozně moc. Kromě tady teda <laughs> náročného studia na, <laughs> na univerzitě, do toho máš tady vlastně svoji firmu a do toho ještě sportuješ jíš zdravě, což si dokážu představit, že to je, že si to jídlo i připravuje, že mm -hmm. asi úplně jako nechodíš jako moc často do restaurací, nebo možná? No. <laughs> uh, ono záleží se často. Já si myslím, že docela docela chodím, obzvlášť tady, protože samozřejmě tím, jak funguju uh, v relativně náročním harmonogramu, tak to potom znáš. To je prostě schůzka tam, schůzka tady a všechno se spojuje s jídlem. Takže já si myslím, že naopak jako velká část mého jídla je venku a flexibilně a že to je důležitý dovětek té výživě, protože nevnímám jako umění umět dobře navigovat svůj jídelníček jako ve sterilních podmínkách ve své kuchyni od rána do večera, ale právě umět s tím flexibilně zacházet v jakýchkoliv podmínkách, ať se bavíme o cestování, možná tady pro sportovce závody, o, jo, soustředění, mm. tohle to bývají velký výzvy a bývají to velký otazníky, které dostávám v restauracích, takový to, co ti jako v úvozovkách může vykolejit z těch tvých podmínek. A že vlastně, když se vrátím úplně k první otázce, poslouchání svého těla a porozumění svým tělu, to je ten cíl, abys mu rozuměla natolik, že vlastně s ním dokáže zacházet v jakýchkoliv podmínkách. Přemku. Já to poslouchám, vnímám a dělám si tady poznámky. Jste v Americe, víš, teď, dneska se tady dozvíš ty věci, které pak budeš příště, že se poletí za, za oceán, tak je ti můžeš aplikovat. Na svém webu máš napsáno takovou větu, že od běžné klientely přes olympijské sportovce až mm -hmm. po královskou rodinu co si pod tím mám představit? <laughs> Můžeš si pod tím představit, že portfolium klientů je poměrně široký, jak asi vyznívá z toho, z té fráze, ale co zatím vnímám já osobně, než jako vyzdvižení konkrétních jmen a konkrétních rolí, je to, že vlastně ty moje standardy jsou pro každýho stejný, jako na konci dne v jádru věci. Samozřejmě je to, že každý člověk je individuum a v životě jsem nevydala z rukou dva stejný stravovací plány a dvě totožné rady, protože tam, tam jako se dostáváme k síle individuality. Tak, že ta výživa jednak je tématem pro každého v dnešní době a vždycky bude, protože prostě nemůžeš přestat jíst. To je jako věc, která s námi bude spojená vždycky a je obrovskou součástí našeho života, když se jako teď chvilkově zamyslíme nad tím, jak velkou část našich dnů tohle tvoří. Ale že vlastně to, abychom s ní uměli pracovat v tom našem individuálním kontextu, což pro toho olympijského sportovce bude úplně něco jiného, než pro mě, která tady o tom mluvím teď, tak že to je vlastně ta zbraň, kde když ji pochopíme a když se ji naučíme používat, tak tam, tam zase jako získáváme tu výhru. To už se vlastně opakuje s tím, co jsem zmiňovala předtím. Pojďme už to zjít jako více prakticky a aby jsme začali, protože si myslím, že teď tady často budeme skloňovat slova jako makronutrienty, mikronutrienty, můžeš to jenom nějak v rychlosti schrnout, představit a uvést tady do kontextu? Mm -hmm. Možná bych začala od toho, že celkově pokud mluvíme o jídle, o výživě, tak bychom to měli vnímat jako nějakou energii. Prostě kalorie není nic jiného než jednotka energie. V dnešní době se z toho stalo skoro zprostý slovo něco špatného. Vysokokalorický rovná se synonymum špatný, ale je to jednotka energie a to z toho dělá něco, co my chceme, potřebujeme měli bychom mít v adekvátní množství, tak abychom tu energii uměli ze sebe vydávat a nějakým způsobem protáčet. Což pokud se budeme bavit o, o té sportovní sekci, tak to je vlastně přesně to, o co nám jde, abychom tu energii uměli sakra dobře využít. Nejenom na ten výkon, samozřejmě na tu regeneraci a pokud jdeme mimo sportovní svět, tak na cokoliv jiného dál. E, takže je to svým způsobem takový obchod s energií, když to řekneme trošku učebnicově. Můžeme to tady rozvrstvit navíc o, nějakých prvků. Zmínila si ty makronutrienty nebo makroživiny. Ta předpona makro tam znamená, že to je něco, co potřebujeme v ve, nebo ve větším množství, takže tam už klasicky většina lidí má tu uh, takovou první asociaci. To máme ty bílkoviny, tuky, sacharidy, to, o čem tady všichni mluvíme, to, co se často démonizuje, tak je vždycky um, buď je patnej ten sacharid nebo ten tuk, a nic, nic není špatný a všechno má svoji roli, to je taky nutno říct do začátku, že ty funkce se mají komplementovat. Pokud se bavíme o nějaký komplexní skladbě jídel, tak a, oni se nedokážou nahradit. Oni prostě budou fungovat v nějakým souladu. My s nima pak potřebujeme akorát trošku čarovat, a, aby, aby plnili tu svoji roli správně, ale potřebujeme je v dostatku. Ty mikroživiny, a, tady kontra tomu, co jsem říkala předtím, předpona mikro tam signalizuje, že je potřebujeme v menším množství těch mikrojednotkách, ale to z nich nedělá nic méně důležitý. A možná někdy k tomu tak svádí, že tam ty v nějaký vitamíny, minerály, stopový prvky, že vlastně tolik se na ně nemusíme soustředit. Je to taková podpůrná jednotka to, aby jednak v tom těle mohlo všechno fungovat, zároveň aby i ty makroživiny mohly dělat to svoje. Ta výživa je vlastně taková mozaika souvislostí, kde všechno komunikuje se sebou navzájem, všechno spolu musí nějak pracovat. Když vezmeme nějakou pyramidu důležitosti, jak bych ji asi zjednodušeně popsala, v základu Máme tu energii, tu energetickou rovinu, to, abys vůbec jedla dostatečně, abys jedla tolik, kolik potřebuješ, ať už pro ty svoje cíle nebo pro své fungování, proto to, abys tu energii v běžném režimu, v běžném dni vůbec měl. A tam se dostáváme jako vůbec k nejčastějšímu problému nebo k tomu, co si de facto poslechneš od každého, že prostě přijde a řekne, já jako tu energii nemám, já prostě jsem celý den unavená, unavený, nemám No tak tam už se jako dostáváme vlastně, kde je potenciálně ta chyba. Jakmile máme tu energetickou stránku pokrytou, tak už můžeme řešit to, jestli tam jsou správný poměr těch hlavních živin, jestli o, tam něco úplně nechybí, jestli něco nevynecháváme. Potom, jestli pokrýváme všechno, tam přichází na řadu třeba i suplementace, protože to, co nepokryjeme skrz talíř, tak to potřebujeme dostat nějaký. V dnešní době je extrémně těžký naplnit všechno jenom jídelníčkem jako takovým. O, I když se člověk sebe víc snaží, tak v podstatě asi jako neznám člověka, který by zvládl pokrýt všechno jenom stravou. Obzvláštné sportovci, tam to, to, prostě od základu není možný. Pak na té pyramidě můžeme postoupit k nějaký frekvencí, do, k tomu, kolik těch jídel máš, do kolika balíčků Skládáš tu energii, uh, jestli to tělo vůbec všechno využívá. Protože pokud tam je obrovský balík a teď si to dám ve dvou jídlech denně, tak asi nebude úplně jako spokojeně fungovat. Uh, a vlastně takhle se to dá vrstvit a je důležité pokrývat to od těch úplných základů, aby ty položky nad tím dávaly smysl. To jsem trošku potřebovala tady nastínit kvůli kontextu toho, že spousta lidí pak přeskakuje to nejdůležitější a ryší. Nechci říct, že je úplně zbytečnosti a blbosti, věci, co nedávají smysl, protože nejsou vyřešeny ty základy. Mně se teď líbí, Mark, jak ty jak jsi vrstvila tu pyramidu, tak si přesně vrstvila jako naši osnovu. Co teď tady máme na tebe připravené další ty bloky, co budeme přesně jako od těch makro. Mikro, no, přesně tak. No, I to myslela tak s těma makro a mikro, že je to v současné době populární termín. Spousta i firm, který dodávají nebo vyrábí nějaký suplementy, tak je prezentují jako mikronutrienty, což dříve jsme třeba tolik neregistrovali a makroživiny prostě klasicky, pokud jsme se bavili s kýmkoliv v ostravě a teď nepoužívám termín zdravá, strava a podobně, protože si myslím, že je strašně individuální, jak jsi mluvila o, o tom i ty. Pojďme vlastně vysvětlit, co ty, co ty makroživny jsou. Všichni víme tuky, bílkoviny a tak dále. Já asi začal u těch bílkovin ve ke sportovci, protože i ty bílkoviny, vlastně jako proteiny z toho, z toho řeckého původu významu jsou první, tak, tak, bych, je, tak bych jim asi začal. To je skvělá zmínka. A opravdu to slovo, když to přeložíme doslovně, tak to znamená prvořadý. Mám pocit, že vlastně i to tak, jako lidi vnímají, že ty bílkoviny jsou nadřazený všemu, že je to vlastně to nejdůležitější, o co se máme starat zajímat i ve světě sportu, že to je vlastně takový a ten zbytek moc jako na něm nezáleží. I minimálně jako co se týče obalu, tak vlastně ty bílkoviny, ty proteiny tam jsou nejčastěji prostě ty zvýrazňované. Přesně tak. Naopak, když třeba si jenom vezmu, že do toho ještě skočím, tak třeba když jsem byla v Mexiku, tak tam, že mají z legislativ, Že musí dávat, když a. to má nad nějaké procento cukru, že? tak tam je to, že to má prostě X, ne, nevím, jak je to tam prostě španělsky napsané, ale prostě, že to má fakt jako hodně cukru v sobě, což my tady v Česku nemáme. A naopak je tam vždycky všude jako do, dodaný protein, extra protein a vlastně všichni tam jdou po těch tyčinkách. No. Je to tak, je to tak. Ono tohle je pro mě trošku bizarní vždycky pozorovat, protože když se podíváš na některé produkty typu prostě tvaroh s proteinem a porovnáš ty etikety, kde ten proteinový sice stojí o 15 korun víc, ale máš tam o 1 gram. Proteinu navíc, tak je to trošku tak, no prostě je to svět marketingu, to asi netřeba rozvádět víc, ale tak jenom tady takový uh, poznámka pod čarou, jako dávat si pozor na to, jestli to fakt stojí za to. Máš pravdu, že i... Uh, v jiných státech tohle bývá jinak. I v tom Mexiku konkrétně tam v podstatě uh, nějaký exces, ať už kalorií nebo uh, konkrétních živin, tam musí být značený. A vlastně je to nějaká, jako kdyby negativní položka, nebo to, aby si snad to dala pozor. V praxi, jako zcela upřímně, to úplně nic moc nemění, je to prostě nějaká jako legislativa. Ale u nás uh, je to spíš o tom, že vyzdvihuješ ten protein jako nějakou výhodu, jako to, proč si to koupit a proč je to taky dražší zpravidla, že jo, než ta uh, základní verze. Ono s jistotou, bílkoviny jsou zásadní, jsou důležitý ale já vlastně nerada některou z těch makroživin vyzběhuju na ty ostatní. Takže vždycky naopak právě proto tak moc sunu tu informaci, že všechny jsou důležité, všechny potřebujeme, na všech záleží a neměli bychom tam prioritizovat jenom tu jednu, protože i pro sportovce vlastně u všech z nich najdeme role, proč jsou nevyhnutelné a proč bychom je měli potřebovat. Ale když už vlastně ta otázka zazněla takhle na ně, tak samozřejmě tady předpokládám, že většina zase tu asociaci bude mít to, že proteiny, bílkoviny rovná se svalová hmota, udržování slalu, prostě potřebujeme to pro svaly. Což jasně Ono, ale ve výsledku, když to trošku rozložíme, tak pokud se bavíme o tom, že ty bílkoviny se prostě v těle fungují jak nějaký aminokyseliny, nebo se na ně rozkládají, tvoří, tak každá z nich má jinou funkci. A teď vlastně, když se ptáme na funkci těch bílkovin, tak bychom tady museli buď vyjmenovat 500 položek toho, co vlastně v tom těle dělají, protože mimo... Ty svaly to budou vždycky na to narážet jako tu první taková ta stavební jednotka, možná to je taky spousta lidí, to má tak je to nějaká enzymatická funkce, hormonální funkce i je to prostě spoustu věcí a proto je vlastně ta výživa tak složitá, protože to není jenom jedna věc. A když si teda vezmeme poměr ve stravě sportovce všech těch makronutrientů, jak by to mělo CCA být? Teď asi hrozně zklamu, ale na to neexistuje jednoznačná odpověď, protože záleží samozřejmě na sportu. Jsou sporty, kde prostě budeš potřebovat prioritizovat zásadně vyšší množství sacharidů, zásadně vyšší množství tuku, kde budeš chtít něco limitovat, nebo limitovat spíš to prostě poupravit do nějakého žádoucího poměru. Ale já v něm trošku jako cestu do pekel, kdy se někdo snaží o konkrétní poměr jenom z principu, protože to někdo zazněl. Takže byť je to ta nejméně oblíbená odpověď, co ode mě někdo může slyšet, protože nikdo nechce slyšet, že to je individuální a že vlastně jako neřeknu konkrétní poměr. Tak, kdybych ho teď řekla, tak dám strašně špatnou radu, potenciálně škodlivou. Dobře, tak pojďme na další vidím to zklamání otázku. za mikrofonem. Ne, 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 já myslím, že tady máme dost otázek. Možná bych ještě doplnila. My jsme se vlastně pár týdnů zpátky mm -hmm. před natáčením ptali na našem Instagramu lidí, vlastně, že budeme se tady bavit. Neříkali jsme přímo tebe, aby jsme neprozradili. Ale jaké jsou otázky ohledně výživy, výživy sportu a podobně. Takže během těch našich otázek se tady vždycky objeví, nebudeme říkat, je to anonymní, ale vždycky se objeví nějaké uh -huh. jako dotazy od těch lidí, tak to jenom ještě, že jsme na začátek nezmínili, ale dobře, tak pojďme pokračovat. Jaké jsou teda základní principy výživy a co by si měl podle tebe každý člověk hlídat? Uh -huh. Bavíme se o sportu nebo celkově o výživě. Pojďme se bavit o lidech, kteří jsou normální a do toho sportu. Takový my dva s Přemkem, prostě máme svoji práci a jsme jako hobby běžci s trošku s přesahem na výkon, ale není to, že jako náš celý den se točí jenom kolem jednoho tréninku a odpoledne druhého tréninku. Rozumím. Co bych vyzdvihla, tak je... A je to současně největší chyba s jistotou, která se týká téměř každého, i tam, kde si lidi nemyslí, že se jich to týká, dostatečný energetický příjem a s tím související v praxi tendence ho podhodnocovat, protože to, to je takový jako obecný jmenovatel dnešní doby. Ono, už když používáme tu frázi jíst normálně a jako jíst dostatečně, tak každý si pod tím představí něco jiného. Nemá to žádnou univerzální definici to, co bývá nejproblematičtější, tak je to, že lidi podhodnocují ten svůj příjem. Málo kdy se setkávám, teď si ani sama nevybavím, když jsem něco takového naposledy řekla, s tím, že bych přišla vlastně řekla, ty to je jako hodně jídla, to je vysoký příjem, to potřebujeme snížit. Paradoxně ani v momentě, kdybychom se do toho ještě bavili o redukci, o nějakých prostě vizuálních um, rekompozičních změnách, většinou 99,9% situací je to, že toho již málo, plus do toho samozřejmě třeba neúplně vhodně, co se týče nějaký kvalitativní roviny, ale že ten příjem podhodnoc a že to tím pádem potom souvisí s tím, že možná ten výkon ještě není úplně na, na tom nejlepším, možná ta regenerace není úplně na tom nejlepším. Že je to takový ten začarovaný kruh, možná nějaký jako platou nebo nějaká stagnace, kde vlastně se nic tak jako šíleného neděje, ale kdy to tělo uh, zase nečerpá to dostatečný palivo. A máš nějaký praktický tip, jak na to, jak si to hlídat? Jak si to pohlídat? Um, neexistuje zase úplně univerzální jmenovatel uh, toho všeho. Já vlastně, když tady bychom mluvili teď hodně obecně o nějakých znacích, tak samozřejmě jsou to takové ty subjektivní věci, opravdu jako otázek typu, jestli cítí, že regenerace probíhá tak, jak má. Jestli je všechno v pořádku po hormonální stránce. Obzvlášť prostě to pro ženy musím vyzdvihnout, jestli je v pořádku cyklus. Ať se nám to líbí nebo ne, je to jako první nějaká taková viditelná nebo vnímatelná asociace s toho, že je to prostě report toho zdraví, pokud není v pořádku. Už bych tam hledala souvislost ne nutně s energetickým příjmem, ale s energetickou dostupností, což je vlastně přesně ten zbytek, co nám zbývá pro to, aby to tělo dokázalo se vším operovat. A tady právě na to jsem narážela, protože už jenom tohle je zásadní problém ve světě sportu, obzvlášť toho ženského. když tady teda na chvilku se svojí vlastní kůží na trh, tak vlastně to, co ty si zmínila, menší příjem, než Aha. by byl vhodný. Tak já jsem vlastně skoro okolností zjistila, když jsem třeba před třemi lety měla schůzku právě s nutriční terapeutkou a psala jsem si nějakou dobu k kalorické Aha. tabulky, psala jsem si vlastně jako výdej CCA podle prostě hodinek, co mi, co mi říkali. Nemyslím si, že jsem nějak jako extrémně štíhla, naopak jsem si říkala, to ještě by bylo fajn jako někde Aha. něco jako zredukovat. A přesně jako by mě postavila jako před ten fakt, hele, prostě máš pod výdej a naopak odpoledne si dává ještě buchty a podobně a já úplně prostě přesně tady v tom nastavení bílý jogurt, jasně do toho nějaké oříšky, ať tam mm -hmm. jsou tuky a podobně, tak jsem vlastně byla hrozně překvapená, že mi řekla naopak jako mm -hmm. doplňuj cukry, protože jich jako by nemáš tolik, kdy v dnešní době ještě jako cukr, že ho se mm. jako dost řeší, ale vlastně jako bez těch kalorických tabulek a teď tě vůbec nechci navádět ke kalorickým tabulkám, protože naopak pak tady ještě mám jako dotaz, jestli to jde i bez těch kalorických tabulek, protože je to fakt jako mm. ne nepříjemné, ale... Nechci používat to slovo, ale je to voser, to psát. Ale, ale vlastně jako já sama na sobě jsem vlastně jako nepoznala, že mm -hmm. mám pod příjem energetický. Všechno vlastně jako moje tělo fungovalo byla jsem zdravá a vlastně jako naopak jsem si říkala, ještě by to chtěla jako zhubnout v určitých mm. jako partích a vlastně jako bez těch kalorických tabulek a bez toho člověka, který je v tu chvíli jako odborník, jsem mm. to jako nezjistila. Takže vlastně, jestli existuje nějaký jako jiný, jiný přístup. Mm. Bohužel jako v praxi úplně ne, dokud nad tím nezačneš přemýšlet sama. A možná nedáš tomu pokus sama, tomu navýšení, ale to už musíš být informovaná minimálně, to, že slyšíš nějakou informaci, možná dneska někdo poslouchá, tak ho to trošku jako nahlodá, protože právě proto jsem i záměrně zmínila, že většina lidí si je jistá, že se jich to netýká. Že prostě, když já o tom pořád mluvím, že přece já jim jako dost a jim rozumně, jim zdravě. To, ale to, to je možná přesně ono, že ty už i v tu dobu jako člověk, který se o sebe nějakým způsobem stará a teď žiješ zdravě, jí zdravě, vybíráš prostě kvalitní potraviny. Většina takových těch obecných rad ve výživě se týká prostě populace, která de facto ani nesportuje. Jo? A jsou to takový ty, když mluvíš k někomu, kdo skládá svoje stravování na ultraprůmyslově zpracovaných potravinách, tak je logický vlastně dát takový ty obecný, že jo, snížit příjem soli a snížit tady příjem tuku, protože jich je prostě přes příliš. A pak to posloucháš ty jako někdo, kdo už jako jí rozumí a vlastně jo, tak zní to, zní to tak jako dobrá rada, tak to tak, nebo minimálně to budu hlídat, ale vlastně je tam pak ten opačný problém a ono pokutíš kvalitně ve smyslu primárně základní potraviny, přirozený potraviny, skládáš to přesně, vy jste co si říkala, tak je to o tom, že se i potřebuješ dostat do vlastně většího objemu toho jídla, protože potřebuješ tu denzitu nějak dostat do toho jídelníčku. Já jako v úplně v ideálním nějakým naivním světě, v naivní bublince, bych si vlastně hrozně přála, aby třeba nějaká základní nutriční intervence byla vlastně samozřejmostí pro každého. Stejně tak, jako bych si to přála ve světě, já nevím, fyzioterapie, jo, že aby každý sportovec prostě tam preventivně si zašel zčeknout, jestli všechno je v pohodě, i když ne. prostě teď mě nic nebolí a teď mě nic není, ale měl Tamto. Vím, že to je taková taková možná utopická myšlenka, ale ono někdy jenom tohle může pomoct. A proto i já často říkám: možná nutně nepotřebujete zásadně intenzivní spolupráci s nutričním specialistou, nepotřebujete dlouhodobou tady pomalu, celoživotní podporu, ale uh, možná je to jenom jako. Ta jedna konzultace nebo to jedno popovídání si s někým, kdo to prokoukne fakt odborným okem a rovnou řekne: Hele, tady ti ušetřím pět let prostě přemýšlení, jestli toho již málo nebo moc. Takhle to má být. To zaznělo úplně přesně správně. Pracuji se sportovcem s mladými sportovcemi. A mám tady přesně tuhle poznámku, o které jsi mluvila a i vám mluvila. Pokud se jakýkoliv sportovec setká s někým, kdo se zabývá e, výživou, tak ty sportovci odcházejí s informací, že mm. většinou nemají toho jídla dostatek. Mm -hmm. To jsem si tu vypsal, že si vlastně ta úprava toho životního, stylu obvykle pak zjistí, že mají málo, respektive neefektivně třeba se stravují. A to je strašně zajímavý, protože to, jak jsem mluvila o tom, že běžná populace, která nesportuje, dostane tu jednoduchou informaci. Snížit a chvíli je to snížit mm. příjem tuků, pak je to snížit příjem sacharidů, ale ono se to přenáší na celou populaci. Přesně a tak. pak ty sportovci to slyší a mají zrovna problém, že třeba by chtěli běhat rychlejš, tak mají pocit, že potřebu redukovat a berou ty obecné rady, které ale nejsou vůbec pro ně. Je to tak. Já se možná ještě zeptám k té regeneraci. Je vlastně pořád se ještě jako držím toho tématu, vlastně jestli se to dá nějak zjistit jako bez těch kalorických tabulek, jo, nebo něco, ale vlastně přemýšlím, jestli třeba v kvalitě spánku, mm -hmm. což je jako by jedna z nejdůležitějších součástí mm -hmm. regenerace, pokud se bavíme u aktivního člověka, jestli i v kvalitě spánku zjistím to, jestli jsem během dne dobře jedla. Určitě, určitě. A ono tady teď možná vyvrátíme takový ten klasický fitness mýtus, milovaný téma Sacharidu na večer, že jo, prostě. <laughs> Máme to tady. <laughs> je, je, to na seznamu. Tady slibuju do mikrofonu, že neznám ani témata, ale tak je vidět, že se trefujeme do toho, do toho, co jsou opravdu jako frekventované oblasti a frekventované mm -hmm. témata, protože to, to, je třeba jedna z věcí, která tady prostě tak nějak pořád přežívá, ať už se bavíme o sportovním světě nebo ne. Prostě sachary večer jsou démon, špatný zlo, patří možná jenom ráno, jo, teď prostě všechno ovoce ráno. Na večer si máš dát ten salát. Teď jako velký uvozovky okolo toho, co jsem řekla. To doufám, že nikdo nevytrhne z kontextu a nebude mě citovat. <laughs> Každopádně naopak tohle přesně třeba bývá ta věc, která zásadně má potenciál zlepšit regeneraci, protože pokud se bavíme o nějakým mechanismu těch živin, víme tak nějak všichni, že sacharidy třeba i po tom tréninku nebo po tréninkový okno taky tam hrajou nějakou roli z jistého důvodu. A stejně tak třeba to poslední jídlo. V praxi to bývá velmi často ten krok, který vlastně najednou někoho tak jako v uvazovkách donutíš navýšit to množství sacharidů, navýšit to množství přílohy, možná z toho udělat dokonce nejsacharidovější jídlo dne. To u mých klientů vůbec nebývá výjimkou. Aby se na to ten spánek vlastně zlepšila, aby díky tomu probíhala líp ta regenerace a tím pádem, aby i, i ta energetická stránka zase další den na tom byla líp. A vlastně obrátilo se to v ten pozitivním kolobě. Strava, spánek a časování jídla hmm. jsou ty tři klíčové věci, které mi v životě teď pomáhají v té regeneraci. Hmm. Tak mám na sobě sám vyzkoušeno to, že ty sacharidy večer jako nedávám a že mi to tu kvalitu toho spánku zlepšilo třeba měřeno na těch technologiích dostupných, které máme samozřejmě a nějakým způsobem tady v to věřím a teďka jako trošku zůstávám koukat, že si říkám, hm, tak ty sacharidy dáváme všichni před nějakým sportovním výkonem, nějaký carboloading a ty věci před uh, náročným během, to funguje, to vím, že jako dáváme, ale jinak se tomu dlouhodobě vyhybám. Hmm, ono záleží, na co je taky tvoje tělo zvyklý, na co svým způsobem tvůj metabolismus je tak jako v úzovkách vychovaný, protože tohle je tak nějaká základní cesta, to, že před výkonem často i po výkonu jsou prostě nějakým takovým napsaným pravidlem. Pokud ale funguješ v režimu, kdy teď použiju takovou jako neoficiální frázi, ale funguješ v takovém tukovějším metabolismu, může to být úplně jinak a může pro tebe být výhodnější něco úplně jiného. Přesně jak jsme zmínili, není to nutně, není to nutně nějaký jako pravidlo, který by se týkalo úplně všech, to s jistotou ne. A když zůstaneme teda u toho cirkadiálního stravování, jak ty sama vnímáš pauzu mezi posledním a prvním jídlem dne? Narážíme tady možná na nějaký půsty nebo jenom čistě? No, já právě jako by to slovo půst nechci používat, hmm. protože jako myslím si, že lidi můžou v pohodě mít 8 až 10 hodinové hmm. okno mezi večeří a snídaní, nebo někdo se dává až třeba oběd. Takže nechci říkat, že to je půst, protože já třeba i půst vnímám, že to je hmm. takové to jako jedno týdení, s, já nevím, s jakýma a prostě, což tady bych vůbec nevytahoval, protože doufám, že naši posluchači jsou <laughs> uh, natolik uvědomělí, Učení. poučení. a uvědomělí, že prostě nejedou tady všechny ty očisty a prostě a když to přesně ty. tak, takže teď to bych do teď to bych tady jako vůbec nezasahovala. <laughs> Můžeš to nazývat půst, já to nazý, jako cirkadiální stravování, ale prostě to, že prostě mezi večeří a snídaní komunikuje se v knížkách třeba minimálně 12 hodin a podobně, tak jak ty to vnímáš? Já jsem použila to slovo půst, protože vlastně tam narážíme úplně na stejnou věc, tože v době, kdy spíme nebo během spánku, během té noci nejíme, tak prostě jako jsme bez jídla tím pádem je to svým způsobem Nějaké nějaký období půstu v vozovkách. Samozřejmě dneska, když to řekneme nahlas, tak si lidi spíš představí to, že hmm. ten, jo, to, to, co jsi zmínila, to, do toho světa jsem ráda, že nezabíháme tolik. Takže je to samozřejmě smysluplná věc, to, že tam je nějaká pauza. Za mě, nebo za mě, z hlediska prostě informací, uh, úplně neexistuje konkrétní okno, který by bylo zase nutné uh, nutný dodržovat nebo uh, aplikovat. A tam už záleží, jestli prostě tvůj první trénink nebo první věc, kterou uděláš, je prostě intenzivní věc hned ráno, téměř po propuzení a pak čekáš nějaký dvoufáz, nebo jestli si ráno jdeš sednout k práci za počítač, taky bych mluvila trošku jinak. Ale to, že tam má být rozumná pauza i s odstupem předtím, než jdeš spát, zároveň, že se nemáš budit s tím, že prostě nedokážu fungovat bez toho, aniž bych si teď dala, to taky bývá často znamením, když se vrátím ještě k původnímu tématu. Pokud někdo vstává s tím, že teď prostě nezvládnu nic udělat, aniž bych cokoliv snědla, tak to jako samo o sobě signalizuje, to tělo nemá dostatek, že prostě jo, nemáme se budit s pocitem hladu. Má přirozeně přijít nějakou chvíli. Nerada bych řekla nějaký konkrétní horizont. To, co si řekla, ty časové úseky, to zní rozumně. To určitě dává smysl. Já to mám třeba 12, 12, 13, 12, 13, 11, uh -huh. jak, jak, kdy, ale v podstatě u mě jako teď to funguje na, na té bázi 12, 12, což mi vyhovuje. Uh -huh. Já jsem narážela na knížku Cirkadiální kód od Sačina uh -huh. Pandy, která vlastně jako by mě bavila, byla fakt super. A on tam právě říká, že takový ten základ je 8 a pak jako jde 12, 14 hodin a že už to jako prodlužuje. Což pak naopak zase teď jako čtu třeba uh -huh. zase jako studie, ano, můžeme mít, vždycky si můžeme najít tu, kterou chceme, že jo, je jich spousta a jsou dělané v rámci toho tématu, které hledáme. Ale naopak vlastně už se teď setkám i hodně z názory, že třeba to až takový velký jako časový rozestup není třeba úplně jako vhodný pro ženy. Přesně tak, to jsem chtěla zrovna zmínit, že záleží, jestli se bavíme o ženským těle, mužském těle, protože ta křehkost i ta hormonální křehkost samozřejmě pro nás je, je tam fakt jako stěžení v tomhle smyslu a když jsem zmiňovala to, že určitě jako kývno tady na nějakou rozumnou pauzu, uh, tak tam zase musíme vycházet z té pozice toho, že v tom okně, kdy teda jíš, ať už je to jako jakýkoliv, to nemusíme vůbec nějak tady škatulkovat, takže toho tam máš dostatek. Pokud se dostaneš do takového toho začarovaného kruhu, že podhodnocuju svůj příjem, teď si tady ještě oseknu nějaký okno, teď tam prostě trpím mladý, ale jenom proto, že to je jako v uvozovkách správně, tak to teda vytržím, tak děláš všechno jedné to, aby pomáhala prostě svýmu tělu a čemukoliv, co je tam důležitý. S tím prodlužováním oken, ono by to mělo být vlastně přirozený, mělo by to být takový, že ty se cítíš dobře, dává ti to smysl, funguješ na tom i jako mentálně, prostě v pohodě. Tam se počítá s tím, že no, většina lidí potřebuje třeba v nějaký ranní dopolední části i vydávat třeba nějaký ten pracovní výkon, koncentrace, soustředěnost, studiím, to je jedno. Tak vlastně, že to na to využíváš, ale nemělo by to být takový, že vytrpím to nebo vydržím to jenom z principu. To už je takový jako varovný vykřičení a tam si myslím, že jde spousta lidí přes přes ten pocit, že přesně tam jako neposlechnou. Ale já vlastně aniž bych z, samozřejmě teď znala vaše jídelníčky, a viděla do toho, tak vlastně tady dedukuju, že to máte obsažený v tom okně, kdy jíte, máte tam toho fakt jako dostatek. Takže pak by potenciálně nemělo být nebezpečí v tom, jak jak to máte nastavený, jak fungujete. Já rovnou na to ještě navážu praktickou otázkou. Když má člověk trénink jako pozdě večer, mm -hmm. 8, 9, o půl desáté přijde domů, chodí pak nějak jako dřív spátřá kolem jedenácté. Mm -hmm. Co je lepší na jízce? a jít spát s plným žaludkem, to znamená, že pak ta regenerace a ten spánek nebude mm. až tak kvalitní, anebo si dá jenom prostě nějaký jako protein, gainer, něco, což úplně jakoby se necítí jako nasycený, jde spát i trošičku s pocitem hladu, ale zase nezatěžuje tolik to trávení. Mm -hmm. Já jsem tým najíst i kdyby to mělo znamenat, že jdeme spát spát s pocitem plného žaludku. Byť v ideálním scénáři to není jako ani jedna z těch jmenovaných variant úplně ideální. Mohli bychom mluvit toto, tom, jestli přeci jenom nepřesuneme ten trénink, ale vím, že někdy to není možnost, někdy to není vůbec téma k diskuzi. Takže uh, tam vlastně to, to druhé, co jsi jmenovala, jít spát s pocitem hladu, to, to je za mě... Extrémně špatné řešení v jakýkoliv situaci. A i kdyby to znamenalo, že to okno bude opravdu krátké a že půjdeme jako spát víceméně hned potom, tak uh, ano, není to optimální, ale je to za mě ta lepší možnost. A tohle je téma, který uh, často na to dostávám tu otázku, často v praxi se s tím setkávám. Vždycky vlastně podporuji tohle, protože. To, že bys šla spát s tím, že buď se nenajím vůbec, tak tam úplně jsme opomenuli hmm. jako veškerý, veškerý potenciál typu tréninkový výživy. Nebo je tam něco takového jako nějaká náplast, která vlastně ale nic neřeší. Ten stres, který tím způsobíme tomu tělo, tak vlastně trošku negujeme nějaký jako efekt toho tréninku, negujeme to, co se tam událo o regeneraci ani nemluvím. Ten spánek sám o sobě taky nebude úplně ideální, takže no, určitě bych se vždycky zásadně přikládala k té první možnosti. Nesmí to být dlouhodobě pochopitelně i čele. No, tak občas se prostě stane a, a tohle je jako třeba z mojeho Týdne, když se na to pijeme, mm -hmm. tak se mi to dnes občas stane. Mm -hmm. A pak právě jako dost často i nad tím jako přemýšlím, vlastně, co je ta nejlepší varianta. Samozřejmě večer se mi nechce jíst nebo vařit hlavně, že tak to říkám, dá tam jenom nějaký tvaroh nebo něco. Ono je ještě vlastně důležité na tom si uvědomit, že když bereme nějaký průměrný trénink, teď neberu jako extrémně dlouhý, nějaký náročný tréninkový jednotky, tak vlastně ty bezprostředně po tom tréninku zpravidla hlad nemáš. To je přesně takový, to, že je tam to okno, kde vlastně si úplně jako, že nemusíš jíst nic. a pak se to najednou překlene, běž Dní. A najednou prostě to přijde skoro až takovým nárazem. A tam mají lidi tendenci vlastně tohle úplně ignorovat, protože v mezičase jdou spát, takže to jako v uvozovkách nevnímají. A teď o, ještě mají pocit, že teď jsem na tím tady jako vyzrála, protože vlastně nepotřebuju jíst super, to jako aspoň tam prostě nic není. možná někdy to sedí do představy toho, že to pomáhá i po stránce nějaký, já nevím, rekompozice, čehokoliv, pokud tam jsou do toho třeba ještě nějaký estetický cíle. Ale vlastně to jenom tak jako obešli to tělo a nedali mu šanci dát tohle, dát tohle znát. Takže i kdybychom se dostali k tomu, že z nějakého důvodu prostě tam nebude komplexní pevné jídlo, aspoň tu mezi cestu nějaký tekutý výživy, aspoň a tam ty živiny ale jsou přítomný. Kdyby to znamenalo, že fakt nemáš žlat a bylo by to extrémně na sílu, tak aby to tam bylo. Mě u toho zarazilo. Já občas nosím senzor na zjištění hladiny cukru v krvi a právě když jsem tohle to udělal, a udělal jsem to i teoreticky, vlastně, abych si to zjistila, Že mi to mm -hmm. zajímalo, tak jsem pak viděla, jak ta křivka šla úplně mm. extrémně dolů do těch červených čísel. A to bylo přesně jako chvíle, kde já jsem se pak třeba jako v noci fakt budila s mm. hladákem, ale jako nevstala jsem a nešla jsem se najíst, protože tím, že bych si pak úplně rozrušila spánek mm. a tak, takže jsem pokračovala jako spát, ale jako že to šlo pak jako vidět. to. Mm. Na druhou stranu, ty si to vlastně rozrušila tak jako tak. Mm. Uh, chápu, že to je pak taková jako Sofína volba, co udělat tu chvíli dál, ale i kdyby zdánlivě na první dobrou to vypadalo, že ten spánek proběhl rád by nerušeně, tak ono už jenom to, co to tam bude dělat s těma spánkovými fázema, tak taky nebude úplně ideální. A přesně jak jsi říkala, to je vlastně hlavní nástroj tvý regenerace potom a jakmile my to tak jako podkopáváme tomu ty nohy, tak to je prostě, to je jak křeček v kolečku, který se tam už nezastaví. Takže ten noční hladák, no, tady mi vyskočí ten klasický tip uh, s tou ledničkou víš. No, kdyby uh, nechtěli, aby jsme v noci jedli, tak by do ledničky nedávali světýlko. <laughs> okay. Tím jsem to trošku se snažil tady odlehčit. Ale já teda mám často tréninky, kdy vyloženě jako se těším na to jídlo. Mm. A vlastně. A teď možná budu mluvit i za spoustu tady našich posluchačů uh, běhaj a sportuj, taky kvůli tomu, aby se mohli kvalitně najíst. A je to mm -hmm. takový to klasický kliše, ale vlastně já to tak mám, já se normálně těším, až doběhnu na to jídlo, protože mám pocit, že jsem proto něco udělal. Ale jasně, tak to jako, no tady záleží na ty interpretaci. Já tady, a to jsem zase ovlivněná jako i svým oborem nebo určitou částí témat, kterých jsem věnuju, to, že jako bych tady teď mohla asi Půl hodiny mluvit o tom, že nemáme sportovat kvůli tomu, aby to znamenalo prostředek k tomu, že se můžeme jako najíst a dobře najíst. Já vím, ale je ale to vím, tak. Že Spousta lidí to tak má. A zároveň vím, že ty to nemyslíš úplně v tom významu, na jaký asi teď narážím. Takže uh, ono, to, to jídlo, já jsem zmínila na začátku, že primární role je prostě palivo, je to nějaký, um, je skoro až jako to možná mechanicky můžeme brát. Na druhou stranu, to má mít pozitivní uh, roli v našem životě, má to být prostě potěšení, radost, má to být něco, na co se těšíme, co si máme užívat, co nám má kvalitu života zlepšovat, nejen po té jako prvoplánové stránce. Vlastně to, to, je v pořádku, to je v pořádku, pokud to není jediný důvod, proč sportujeme, jo, pokud to jako, tam to přestává být v pořádku. Na druhou stranu je to nějaká i tvoje jako asociace, je to možná nějaký rituál svým způsobem, takže to je, to vnímám jako pozitivní součást toho všeho. Ještě navážu na to, jak jste se bavili o tom jídle na noc nebo respektive na večer a tom časování. My jsme tady měli jednoho z hostů ultra běžkyni Katku Kašparovou, která nám říkala, že odpoledne už vlastně si hlídá zase příjem tekutin. Mm -hmm. To by mě zajímalo, jak to je, protože i tady vedem s Ivou tohle téma, že třeba večer se doporučuje magnézium před spaním. Já ho mám rád v tekuté formě, i včas spíš jako třeba v té pevné formě. Taky se snaží jako nepít, aby vlastně neměla to buzení na ten záchod a tak dále. Pro mě ten mé budíček. Já se, rád, já se večer napiju a vím, že prostě v ten přesný čas mě to ráno zbudí. A víceméně stávám bez, bez nějakého budíku a bez hodinek pravidelně. Je to nějaký mechanismus, který jsem se naučil. Co je z toho lepší varianta? No, já bych si přála mít na to nějakou jednoznačnou odpověď, ale záleží, i, jak je na tom ta bilance tekutin během dne, protože vlastně takový ideál, který ho nikdy v praxi úplně nedosáhneš, protože pořád těle se všechno mění, je prostě neutrální bilance toho, že to není málo, není toho přes příliš. Ono tady je strašně důležité říct, že nějaká mírná forma dehydratace nebo nedostatku tekutin zásadně snižuje tu výkonnost, ale jako extrémním způsobem, to se bavíme o velkých procentech. Takže pokud, teď se mi líbí, jak se snapel, tak symbolicky, to je vždycky, když mluvím o tekutinách, tak já si doliju. Hned ta asociace tady proběhla. to se vždycky musím smát. Ty jako člověk, který sportuje nebo jakýkoliv sportovec, má ty nároky na příjem tekutin mnohem vyšší, protože těch tekutin taky přirozeně už jenom poté, jo, termoregulace regulace, všechno, vydáváš mnohem víc. Takže eh, trošku se ti bojím takhle dát jako bez kontaktu eh, jednoznačnou odpověď, protože si tím můžeš škodit, pokud je nedoplňuješ v nějakou chvíli. Na druhou stranu, pokud vlastně vnímáš, že to, to tělo nechci tady říct, jako že je nepřímá, ale že, že, prostě to je jako problematický třeba i z hlediska toho spánku, tak samozřejmě to načasování to, aby si jich víc sunul do toho nějakého ranního bloku, do poledního bloku, obzvlášť pokud tam je třeba i ten trénink, dává maximální smysl a hlavně zmínit, i když si lidi pijou kafe. Kávu jsme avizovali teda častokrát v těch našich předchozích epizodách o tom, že my jsme kávomilové. A, a, káva, by mě, a káva by mě extrémně zajímalo. To je v pořádku. Já jsem velký fanoušek kávy, taky teď ji tady mám vedle sebe, což jenom tady do Kresluje obrázek, jak moc ji ale to je jedno. I kdybych nebyla takový milovník, tak já na ní samozřejmě jedna věc je to, že nám chutná, že si ji užíváme, že to je taky nějaký rituál, tradice, to já mám úplně stejně. Na druhou stranu, já, když řekneme káva, tak já s tím vidím prostě kofein jakožto nějakou tu funkční položku, která ve sportovní výživě je velkou zbraní. V podstatě jsou situace i uh, ve sportovních přípravách v nějakém prostě plánu, kde já s tím kofeinem přijdu fakt jako s funkční záležitosti, i pokud mi někdo řekne, že hele, já tu kávu prostě úplně jako nevyhledávám, nemám ráda, tak uh, se bavíme o tom, jestli tam není nějaká možnost. Pokud ne, tak existují, jiné formy kofeinu samozřejmě, ale ten kofein je fakt jako funkční věc, která z hlediska, já to slovo moc nemám ráda, ale řeknu prostě nakopávač nebo nějaká podpora i pro ten tréninkový výkon. Vlastně dát si jako to preso před tím tréninkem je geniální záležitost, pokud to není ta poslední věc, kterou tam máš a samozřejmě pak se nám to vylučuje zase se spánkem, ale to už zabíhám někam jinam. To je zase popsané hezky v tom Sačin Pandovi, v tom cirkadiálním kódu, kde mluví hodně a je to i vlastně o, o ve spánkové části. Mně ale u té kávy napadá jedna věc a napadlo mě to už dřív, jak ty si zmiňovala vlastně u toho poslouchání svého těla, že když si někdo napsal ty kalorické tabulky, takže vlastně zjistí, že třeba nemá ráno tu energii. Tak ale vlastně já mám kolem sebe i spoustu lidí, kteří prostě ráno tu energii nemají a řeknou, já si dám kávu a všechno funguje. Hmm. Není naopak vlastně ten kofein, anebo ta káva vlastně nástroj, který ti trošičku jako zkresluje ten pocit z toho vlastního těla, protože ho jako nějak fejkově jako nabustuje. Samozřejmě je to stimulant, to je prostě hlavní, nebo jeden z hlavních účinků, efektu. takže ano, na druhou stranu to je docela filozofická otázka, protože potom jako přijmem čehokoliv, my vlastně něco jako stimulujeme, dodáváme a i když si dám prostě banán, tak jsem přijala nějakou energii a nějaký cukr a to možná taky můžeme brát jako stimulant, takže ano i ne. Já tam vlastně vnímám jako problematický to, když to překlane do toho, že zase nedokážu bez té kávy fungovat. už prostě jich mám x denně a je to úplně stejný, nemá to na mě ani pomalu žádný efekt. Tak tam, tam se z toho stává taková ta divná nápas, kterou jenom lepíme někdy i ten kalorický deficit nebo nějaký nedostatek. Protože tím vlastně zaplácneme to, že něco potřebujeme a jenom jako se snažíme tak nějak přesvědčit, že je to vlastně v pořádku. Takový zas moje nepsaný pravidlo. My bychom jako měli být schopni fungovat bez kávy nebo bez kofeinu, bez nutnosti sáhnout po tomhle stimulantu krásně, efektivně. Jenom nás to má podporovat. Takže určitě pokud někdo funguje takhle, tak to není úplně pozitivní znamení. A může být káva první jídlo dne? Ne, protože to není jídlo vůbec. <laughs> jo, toto to určitě by neměla být, protože vlastně teď, co jsme mluvili i o tom okně, je tam relativně dlouhá časová jednotka, kdy jako to tělo vlastně, takhle ono pracuje pořád, to je taky taková možná jako představa, že teď nic nejím, tak to tělo odpočívá, je v nějakém vegetativním stavu, ne to trávení jako funguje 24-7 non -stop. Nepřijímali jsme vlastně žádný, žádný živiny, žádnou jako něco, na čem by pracoval a teď to vlastně kopnout ten stimulant jako první věc. Není úplně chytří, řešení, už jenom když tady můžeme narazit třeba i na kortizol, to, to je prostě věc která samozřejmě ráno prostě je na svém píku. Teď do toho dáme ještě ten stimulant, a teď se nám to tam násobí. Není to šetrný vůči tomu tělu, takže určitě, a hlavně bych ji nebrala jako jídlo. To je jako strašně důležité taky říct. A někdy, je tam mlíko? a když je tam mlíko, ne, to prostě ne. A co takové kafe ze Starbucksu s příchutí a kukýskou. Pořád to není jídlo? No, tam samozřejmě pokud se bavíme o energetické rovině, tak ono nějaký hezká limitka ze Starbucksu může vydat jako tvůj oběd, jako mm -hmm. kolikrát, když to pak vidíš. Což samozřejmě pokud mluvíme obecně o tématice tekutých kalorí, tak... Um, a může být problematická složka. Někdy ve světě sportu je to extrémně žádoucí složka, protože je to rychlá, efektivní cesta. Tady záleží, jestli si bavíme o kaloriích nebo jestli se bavíme o tom, co nám to má dát za živiny. Protože tohle kafe ze Starbucksu, těžko říct, na jaký narážíme, ale asi si představuje to stejný, co myslíš. Tak um, bude prostě kostička, no, kostička víc kostiček cukru, který vlastně taky jako tam něco rychle zvednou, ale z dlouhodobého hlediska jako jídlo to považovat určitě nemůžeme. Já bych ještě chvíli chtěl střílet do těch kliše ohledně té kávy, protože je jich spousta. A jedna z nich je dehydratace. Mm -hmm. Já si myslím, že to takhle asi s kávou, s kávou není, že vlastně pok, i pokud někdo vypije čtyři nebo pět šálků kávy denně, tak dehydratace asi nehrozí. To je jedna z těch informací, která zaznívá tím éterem jako dnes a denně a setkávám se s ní. Mm -hmm. A druhá je, že před sportem ta káva zvyšuje riziko infarktu a podobné nesmysly. Já si myslím, že bychom to tady měli říct, že to je opravdu blbost, aby to naši posluchači věděli, že takhle to jako nefunguje. A naopak káva je braná za prevenci v podstatě těchto těch infarktových onemocnění. Je to tak, je to tak. Ono, ty obě dvě ty informace, které jsi zmínil, to, to, je taky jako asi komplikovaný na světě výživy, že na všem je část nějaký pravdy, nebo jako můžeme z toho najít ten útržek, kde víme, proč se to tak historicky tvrdilo a proč to má nějaký mech. s tou dehydratací samozřejmě je na tom kousek pravdy, ale v praxi, když to převedeme, často tohle vychází ze zastaralých informací. To, čemu se dlouho věřilo, co tady pořád přežívá. Ale jak jsi zmínil, právě ta prevence, to je na tomto aktuální, to je to, co je potřeba zmínit. A naopak, já už jsem to tady asi i nastínila, ale i já bych prostě vyloženě doporučila tu kávu před tréninkem, um, jako z více důvodu, důvodů, už jenom kvůli efektivitě toho tréninku. To bych jako vymazala z existence tyhle tvrzení, co si právě načetnul. Hmm. Já tak nad tím jako přemýšlím, protože co se týče kávy, tak právě naopak já jsem si vždycky říkala, že, že mě to jako nabůstuje a že, vlast, že to vlastně jako nebudu já, kdo tam jako bude běhat, jo, ty nějak třeba přes těžkýma intervalama. Mm -hmm. Říkala jsem, že to vlastně jako zlehčím, tak jako kdybych si vzala jako karbonové boty třeba, takže prostě když doběhat ty intervaly, tak si to odedřu v těch jako základních botech, nebo v těch jako mm -hmm. bez toho karbonu, protože prostě pak, když si vezmu ty karbony, tak mě to více nabůstuje mm -hmm. a stejně tak i s tou kávou, že vlastně přece to nevezmu před tady jako klasickým tréninkem. Reči si tu kávu, až pak nám prostě třeba jako před závodem, aby to bylo taková ta kombinace všeho, no, to je, to je zajímavé. Hmm. Ono potom um, záleží samozřejmě, jak si na co citlivá, i citlivost na kofein je hrozně individuální, ale pro někoho tohle může být trošku nebezpečný experiment, spíš v tom, že prostě není na něco zvyklý. Hmm. Pak si to dá před tím závodem, kde je pro něj důležitý podat teda jako ten lepší výkon a teď je z toho najednou úplně to rozhozený. Nutně to nemusí být vůbec tvůj případ, obzvlášť pokud to máš vyzkoušený. V tomhle kontextu bych to nebrala, jakože nějak obchází svoje tělo a nic tam fejkuješ. To bych brala u jiných věc. Věcí. Například? No, chtěla říct, ne nutně těch, co jsou úplně povolený, okay. ale um, ten kofein je pořád nějaká jako v mých očích základní, základní věc, která vlastně jako tím nejdeme do žádný vyšší dívčí kategorie, takže uh, vůbec bych to takhle nebrala. No a teď se vrátíme k tomu ránu, ještě jsme se bavili o tom ránu, to mě taky extrémně zajímá, protože jo jo. Já, já kávu po ránu piju, ale piju ji tak. <laughs> doufám, že ten postup a ten mechanismus je správný, protože první vlastně informa, první věc, kterou do těla se snažím ráno dostat, tak je voda. Ať už je s citronem, bez citronu, různě teplá, to není pro mě žádný dogma, jestli to má být teplá voda zrovna s citronem, nebo u mého ocet, nebo další věci, ale prostě snažím se napít ráno. To je taková věc, kterou si myslím, že spousta lidí nemá zautomatizovanou. A myslím si, že by měla být automaticky, že tu tekutinu ráno přijmu jako první. A to kafe, tam přechází až cca 20-30 minut po probuzení. Mm -hmm. To si myslím, že já se správně. To je rozum... ano, přesně tak. To vlastně... potřeba potvrdit. <laughs> Verifikujeme fakt, ne to přesně, pokud by to bylo opačný pořadí, bylo to, že nejdřív zamíříš k té kávě, tak to, tam by to byl jiný scénář. Jak se liší potřeba makronutrientů u různých typů sportovců? A když teď budeme bavit o běžcích, tak ti vytrvalostní maratonce, ultramaratonce versus silový, to jsou prostě ty kratší vzdálenosti. Mm -hmm. Takhle, liší se nějak? Liší, ale já teď tady vlastně jako přemítám, jak na to nejlíp odpovědět, protože ono se to i v rámci toho sportu bude fakt lišit pro každého člověka. A já když tady jako teď jenom beru v potaz, nebo snažila bych se ti to porovnat na nějakých případech, tak i v rámci opravdu jako stejného sportu, dejme tomu stejné disciplíny, ty režimy nevypadají úplně komplet stejně, takže stejně ty do toho musíš jako vsunout ještě víc aspektů, které jsou charakteristický třeba jenom pro tebe nebo pro tvůj životosprávu. Úplně jako velmi, velmi obecně řečeno, u těch vytrvalostních sportů z pravidla budeš mířit na vyšší množství nebo vyšší podíl sacharidů v tom jídle. U těch silových, silového tréninku předpokládám hlavně, že jsme zmínili, tak budeme cílit i na víc tuku, ale to říkám hodně obecný pravidlo, který zase ne, tak vždycky musí být v praxi. Takže to není úplně dogmatická základna. Záleží tam potom, jak, je to pořešený v tom dlouhodobým kontextu, pak by byly odlišnosti, i pokud se bavíme o nějakým přetréninkovým mídle, ale vlastně no nerada bych to toho udělala úplně jako dogmatickou pravdu i to, co jsem řekla jako nějaký základ teď. Mě tady jako pořád jako by skáče jenom v hlavě to, že fakt by bylo fajn, aby každý si to chvíli jako sledoval, že vlastně a opět tady budu zmiňovat omývat ty kalorické tabulky, protože mě to třeba hrozně otevřelo oči jo, a není vlastně potřeba psát si to každý den, měsíc v kuse, stačí podle mě jako třeba třikrát, čtyřikrát týdně, když se ten den třeba nějak jako liší. A už jenom vlastně to, jak tam člověk vidí kolik vlastně bílkovin přijal, kolik mu chybí. A tam jenom ještě teda musím doplnit pro ty, co to třeba nikdy nedělali, že tam je nějak jako nastavené, že se tam člověk nastaví jako věk, uh, váha a vyplivne mu to tam prostě nějaký jako průměr, co by měl mít, což samozřejmě jako není úplně teda správně. Děkuji, že jsi to zmínila. Já jsem to tady měla na srdci teď celou dobu, že prosím toto ignorovat. To je prostě univerzální vzoreček. Hmm. No, prostě ignorovat, tady vám to podhodnotí, to jako vždycky to podhodnotí. Uh, brat, když už, já, na, možná mám Vždycky tabulky taky svůj názor, ale brát to jako prostředek toho monitoringu, ne to, aby ti to jako nedej bože dávalo nějaký rady. Zároveň, jak jsem trošku nastnila, ne pro každýho je úplně řešením jít na to tou cestou, kdy fakt jako poměrně striktně musíš něco hlídat, i kdyby na nějaký krátký časový úsek. Respektive může se to překlanout do něčeho jiného, pokud to zvlášť pak jako vlastně na tom lpíš, ale ono už jenom to, když si dáš ty věci černý na bílý na papír, tak vlastně i to ti otevře oči. A to já třeba vidím i na začátku spoluprací, kdy samozřejmě procházíme detailní analýzy toho stravovacího režimu a kdy součástí toho je s jistotou vždycky nějaké jako zapisování prostě toho, jak aktuálně vypadá na režim, protože třeba znát ten začáteční bod, abychom ho teprve mohli měnit. Jenom když to máš sepsaný, a přestože je to režim, který znáš, protože v něm žiješ a vidíš to na talíři před sebou, pak jak to vidíš na tom papíře, a teď trošku propujíš jinak ty souvislosti, ono ti to dá trošku takový odstup nad let, protože je to, jak kdyby skoukal na režim někoho jiného. Všichni známe, že někomu vedle umíme poradit líp než sobě, kolikrát. Vždycky. Vždycky, ano. <laughs> Takže um, to prostě není první konzultace, u který bych neslyšela slova. Já vlastně tady vidím, co dělám špatně, a tady jsou ty chyby, a tady ty jo, toho je asi málo, toho je moc. Takže to je i taková moje rada pro každého obecně zkuste si to dát na ten papír nebo prostě nějakým způsobem zapisat, i kdyby bez gramáží, i kdyby to nebyly kalorické tabulky. Přidala bych k tomu to, aby si tam uh, vždycky lidi zaznamenávali i fakt jako nějaký subjektivní poznámky pocity, jak se cítím před tím jídlem, během jídla, po jídle, jak se na tom cítím energeticky, jaký byl pak výkon. A pak, když to vidíš v té kostce třeba právě tři, čtyři, pět dní, tak se z toho dají relativně posoudit uh, nějaký maličkosti. Neříkám, že to můžeš prohlídnout úplně všechno, k tomu většinou potřebuješ to druhý oko, ale s jistotou ty náznaky nějakých změn tam z toho vždycky vypadnou. Já jsem spíš s těma kalorickýma tabulkama narážela na to, protože si myslím, že my jsme tady v hrozné bublině. Jo, a když půjdeme ven z toho, tak i nějaké jako potraviny si třeba lidi nemusí uvědomit, že ty o to jako to je jako založené na sacharidech. Uhum. A řeknou si, to je zdravé, to jsou prostě tuky. Ale vlastně pak, když to dáš do těch kalorických tabulek, tak tam vidíš jako ty uhum. kolečka, které se ti jako naplní. Jo nemyslím si, že lidi čtou vzadu složení potravené a myslím si, že tam ti to dá jakoby tu krásnou jako grafickou vizualizaci. To, to je pravda. Vlastně je to nejjednodušší, nejdostupnější prostředek k nějaký základní výživový gramotnosti. Z toho, že když vlastně nevíš, co obsahuje jaký živiny a teď vlastně zjistíš, že bílkoviny nejsou jenom maso, že to je prostě milion dalších zdrojů, tak k tomu je to určitě super. Takovýmu tomu povědomí, že prostě koukneš na jídlo a ne, že teď přemýšlíš, že tady prostě před sebou vidím nějaký živiny, už mě nezajímá nic jiného, ale k propojení těch souvislostí, toto bych taky popisovala jako největší benefit toho, co ti to potenciálně může dát. I včera, když takhle zapisuješ, kolik bílkovin přijímáš? Já už jsem to dlouho ne, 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 nezapisovala teda, ale musím říct, že vlastně na začátku mi to hrozně udělalo, že to byl ten aha moment pro mě, že fakt třeba já jsem byla schopna spořádat jako burákového másla, jako kvanta a pak aha a teď jsem to tam jako viděla Přesně burákový máslo. Hmm. Já jsem se pohyboval v tom prostředí hmm. fitness, kde burákový másla měli obrovský. Pědestál prostě. Pědestál obrovský boom burákových másl. Každá firma se předháněla v tom, jaký bude lepší a v Čechách se člověk vyrábět poměrně jako dobrý značky, velký, všechno. A je to největší výplňový jídlo podle mě těch lidí, který je samozřejmě postavený na tuku. A tuk má tu vlastnost, že strašně pozdě dojde ta informace do toho mozku, že se vlastně, že to je to plnidlo. Takže strašný příjem těch tuků. Takže to je zrovna, když jsem narazila jako na to burákový máslo, tak to první mě vyskočí, že to je taková ta vata, ta výplňují jídlo ve všech těchto fitness prostředích hmm. a podobně. Ono samozřejmě obecně u těch tuků je jako potenciálně problematicky nebo minimálně bychom to měli brát potaz, to, že ta kalorická denzita na relativně malý množství, vlastně to se jako hezky, hezky přežen, jo, protože Přesně, tak, teď no. jako to stejné množství energeticky vzato z bílkovin ze sacharidu, to už prostě vidíš před sebou nějaký objem, když to, jestli si dáš do té kaše jako tady lžičku toho arašidového másla, nebo si tam dáš dvě, tak pro tebe to není zase tak velký rozdíl, ale ono tam hezky naskáče, což někdy může být žádoucí a v pořádku. Někdy to může být jako ta lžička sem tam, někde pak jich je víc během toho dne, co tam vlastně dělá jako dlouhodobě ten rozdíl. No a nedej bože, dneska mi že ten trend z těch klasických burákových másel se trošičku překlenul a už to jsou více jako cukernaté másla než tukové másla, Aby. abych řekla, jako, že prostě jsou tady ty kolekce ochucené a vlastně chutná to dobře, ale pořád je to jako burákové máslo s příchutí, ale vlastně jako tam to služí, hmm. že pak pekelné, no. Tam pokud se bavíme o ořechových krémech obecně, tak tam bych jako doporučila kouknout na tu etiketu, protože za mě tam jako není potřeba, aby v tomhle byly nějaký další aditiva, to prostě tam nemá moc co dělat. Když jsem se ptal na ty bílkoviny, mm -hmm. tak jsem měl na mysli přesně to, že vlastně málo lidí si umí představit tu gramáž těch bílkovin, mm -hmm. to, co by ten člověk nebo sportující člověk měl přijmout. Tak to by mě zajímalo, jestli to jde obecně vůbec říct, protože v tom fitness prostředí se traduje taková, takový ty různý gramy na kilogram a podobně. A potom, když se tím člověk jako začne zabývat, zjistí, že když se s kýmkoliv bavíš, tak on ti řeknou, já jim dost masa. Jo, a to neznamená, že 200 gramů, 250 gramů steak je. 200 gramů bílkovin, to je mm -hmm. spíš 18-20 gramů bílkovin a podobně. Ale to ty lidi jako netuší, neví. Jo, úplně teď krásně si mi připomněla včerejší konverzace. Já jsem byla vlastně, já vždycky žiju přesně taky v té své bublince trošku, že tohle jako všichni vědí a že chápou, že... 100 gramů kuřecích prsů není 100 gramů bílkovin. Ale neví, fakt a neví. Vždycky to tak řeknu, jako že haha, a pak vlastně mi dojdeš, že no, ono to není moc vtipný, to vlastně lidi fakt neví. Přesně teď tady jsem plácla 100 gramů kuřecích prsou, tak to jsme o 20 gramů bílkovin, což je super, to je jako moc hezký číslo. Je Pravda, že potom tohle bývá náročnější na orientaci, obzvlášť u věcí, které je co jako nějaký kontext a jasně bílkoviny mají i ty ořechy, ale už to zase nebudeme brát jako primární zdroj, takže se to nějakým způsobem sčítá. A tam pak i vy, co si popisovala, to, to, je přesně to, že když to nějakým způsobem dáváš třeba do těch tabulek, tak najednou to tam víš a najednou ti to tam nějak vyskočí a máš přehled, typu toho, že tady jsem si teda myslela, že těch bílkovin je dostatek, ale vlastně mám to silně podhodnocený, protože to, mm. že sice jim maso pomalu jako dvakrát denně, tak mi vlastně nic nezachránil, protože to možná není dostatečně pestrý. Ale co bych obecně řekla, pokud teď možná poslouchá někdo, kdo pomalu jako ho to stresuje, že teď si musí všechno hlídat, právě když ten příjem je dostatečný, tak nechci říct, že je bez práce všechno naplnit, ale máš zásadně vyšší potenciál, že prostě naplňuješ adekvátně i tyhle žádoucí živiny. Takže pokud už se jenom jako pohybujeme v podhodnoceném příjmu, tak tohle bývá strašně náročný a musíš jako strategicky plánovat to, aby se ty bílkoviny v ozovkách nasčítaly i z těch sekundárních zdrojů, i z těch příloh konec konců, tak uh, na dostatečném příjmu, to je prostě plusknutím prstu. Dobře, a když se teď přesuneme k těm mikronutrientům, které jsou nejčastější nedostatky a u sportovců především a jak se tomu dá předcházet? Uh -huh. Úplně obecně za to první, co mě samozřejmě železo prostě když, když takhle vyzdvihneme. I ve světě běhu to je jako poměrně, nerada to říkám, ale v podstatě to očekáváš, jako ještě než vidíš ten režim, ještě než vidíš ten dílníč. Já vždycky, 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 vždycky apeluju na to a nevydala bych ze svých rukou ani suplementační plán, dokud bych to neviděla. Mít ty tvrdý data ve smyslu výsledky krevních testů, vědět, jak na tomto těle. Pokud vám dá nebo někdo navrhne suplementační plán bez toho, aniž by viděl tohle, tak prostě čaruje z vody něco, co si myslí a něco, co při tom lepším scénáři posuzuje z vašeho jídelníčku, což může být jako blízko té realitě, jsou potřeba ty, ty reální stavy toho těla k tomu, aby to hledávalo smysl. Takže tam bych vždycky začala a zase je to možná jedna z těch rad obecně za to v jakýmkoliv režimu mít povědomí o tom, kde se to tělo pohybuje, protože ten sportovec od základu samozřejmě Vyšší výdej, vyšší míra stresu, ty ty požadavky na ty živiny stoupají mnohem výš. Mimo to železo, který fakt jako bývá problematicky a je často potřeba ho suplementovat. Tak uh, i, i třeba vitamin C je prostě častý téma. Tože to, co bude stačit normálnímu, nesportujícímu člověku, tak uh, prostě nebude rozhodně stačit uh, někomu, kdo tam má trošku vyšší výdej. Většina nebo spousta lidí používá třeba nějaký multivitamin, který mají pocit, že všechno pokrývají, tam bych u toho taky začala, tam bych se pozastavila k tomu, abychom fakt jako obrátili za tu etiky a podívali se na to, co to reálně obsahuje. Neskončili jenom u toho, že ale používám mulťák, takže všechno v pohodě. Ale tak možná ze zajímavosti se podívat, jestli tam je to železo, jestli jako ho tam teda potřebuju, nepotřebuju, co tam je, v jakém množství. A vím, že tohle potom v praxi pro lidi taky bývá vlastně taková jako španělská vesnice, že tady říkám, tak jestli toho dostatek, pak tam vidí nějaký čísla, nějaký mili, mili něco, co vlastně jako jí nic neřekne. Tam zase vnímám důležitost to, aby to někdo skorigoval a myslím si, že to je věc, která to by v ideálním světě měla adresovat už jako jedna konzultace, jo. to není zas taková věda na to, aby k tomu bylo potřeba dlouhých postupů, ale vycházet opravdu z těch, z těch skutečných podkladů, protože potom, když suplementuješ něco, co nepotřebuješ, tak ten nadbytek je potenciálně úplně stejně škodlivý jako ten deficit. V čem a proč jsou tak důležité omega-3? jsou důležitý pro spoustu věcí. Samozřejmě uh, i, i nějaký jako kognitivní funkce, srdeční činnost nebo zdraví srdce, to je jako takový ty ze zdravotních rovin, první, co bych jmenovala, protizánětlivost. To je taky obzvlášť pro sportovce to, co bych tady vyzdvihla možná ještě víc, protože pokud se bavíme i konec konců třeba o té regeneraci a o tom, že to tělo vystavuješ pořád nějakému stresu, tak ta protizánětlivá funkce, jako omega trojky jsou můj oblíbený suplement a teď nemluvím o sobě, teď mluvím obecně o jako nějakým nutričním pohledu, protože obzvlášť v našich podnebných podmínkách Hrozně těžké naplnit omega trojky jenom čistě, čistě ze základních zdrojů. Pokud nevlastníš rybí, restauraci a nemáš pomalu tu rybu X-ní Ani si nepamatuju, kde bych u nikoho viděla, že by jako jich měl dostatek. Takže to bývá v podstatě jako stabilní součást suplementace a. Um, Samozřejmě je to svým způsobem od základu jako taky zdroj tuku, takže pro ty vyvážené poměry, kde my tady s těma omega trojkama fakt jako máme problém a předurčuje to taky, nebo dává to tam nějakou větší predispozici k tomu, aby se pak vyvíjely nemoci, které by se vůbec vyvíjet nemuseli. Nechci z toho zase udělat prostě tvrdý pravidlo, že všichni musíme suplementovat omega trojky, ale s velkou pravděpodobností byste měli. <laughs> Neverme to jako dogma, jo. to bych mm -hmm. ráda by zaznělo, že mm -hmm. neznamená to, že Markéta řekne všichni jíme omega-3 a asi jste pochopili <laughs> i z těch odpovědí a z toho rozhovoru, že to není nikdy černobílý, že to je individuální. Nicméně, kdyby, kdyby jsme se mohli bavit o tom, že jsou některý Dejme tomu mikronutrienty, který sportovec by měl primárně a, doplňovat, ať mm -hmm. už se budeme bavit třeba o tom magnézium, nebo zmínila mm -hmm. se vitamín C, nebo zmínili jsme teďka omega 3, co by tam ještě si zahrnula, aniž by teda jsem absolvoval krevní testy, aniž by jsem potřeboval vidět nějakou přesnou jako mm -hmm. diagnostiku, ale zároveň bych chtěl doplňovat mulťák, jasně, rozumím, musím číst složení, není mulťák jako mulťák, jsou některý lepší, některý horší. Rozumím, no já bych tě stejně donutila jít na ty krevní testy, takže tam bych začala, ale chápu, chápu otázku. No tak většina těch lidí, jako kteří <laughs> i, i třeba jsou hobby, sportovci se jako nedostanou na ten rozbor. Ale sporty. dostanou, to je věc, hmm, co prostě, jako já jsem hrozně okay. ráda, Marké, že to tady říkáš, protože v dnešní době téměř jako v každé části, jako si můžeš zajít do nějakých soukromých jako na odběr krve. OK, zaplatí si za to něco, vy třeba jako hodně citované dečko za covidu, že jo, se prostě řešilo. Myslím, že odběr stojí 4-5 stovek. OK, je to hodně, ale prostě zjistí si to, řekneš, OK, má málo dodávkovat. Mně právě jako ty krevní testy, mně se to hrozně líbí, že to říkáš, protože i třeba v rámci nějakého hodně skloňovaného biohackingu, tak se fakt říká, jako třeba každý půl rok nebo i častěji choďte na tu krev. A třeba já jsem takový jako trochu hypochondr, takže já mám doma jako tabulku. O, o Google tabulku, kde mám prostě jako by ty prvky, které si nechávám zjišťovat, a vědě, s tím mám vědě. jako datum a vlastně sleduju to v nějakém. A když začnu brát něco nového, tak tam vidím, jak se to jako mění. Uh -huh. A vidíš je. tam ten trend. Podle mě ta krev je jako právě, že hrozně dostupná a není to závislé jenom na tom, že jdeš k praktikovi a já nevím, jestli jednou za rok, za dva roky ti může udělat, ale tak jako ano. nemusí, protože bohužel i třeba v rodině jsme se s tím setkali, kde já jsem teda jako posílala děte děte a samozřejmě doktor to nenechal udělat, protože prostě. K tomu je toho spousta říct, já to vezmu úplně od konce, každý dva roky. Na to ze zdravotního pojištění máte právo, takže toho využijte určitě, to bych brala jako jistotu. Za mě to není úplně dostačující jednou za A kromě toho je to základní rozbor, kde ti úplně z toho nevystanou ty věci, co tě potenciálně zajímají nejvíc. Vlastně to, co děláš, je skvělý a je to přesně to, co doporučuju, protože um, jestli taky taková trošku nevyžádaná rada tady do éteru, skladujte si ty výsledky, protože i pro mě jako pro nutriční je vlastně strašně důležitý vidět ten vývoj. A pokud dneska vidím nějaký deficit, tak je pro mě vlastně hodně cená informace vědět, jestli tam byl už před rokem, nebo jestli to bylo úplně v pořádku, co se tam měnilo. A to, je, to je vlastně pak takovýto. to, uh ta, ta vyšší úroveň, kdy opravdu máš tohle vysledovaný ve vrcholových závodních přípravách. Já na tomhle hodně lpím, abychom to sledovali opravdu přesně, aby i, i třeba v hodně specifických podmínkách, nebo když musíš jít opravdu do nějakého deficitu, aby tyhle věci byly v pořádku. Takže určitě s tím souzním hodně. A zároveň to dečko, který si zmínila, to jsou přesně ty věci, kde během COVIDu se z toho stalo samozřejmě velký téma z pohledu imunity. A je vždycky jako, jako hloupý vtip, ale říkám, že to je jako to pozitivní, co COVID přinesl, že se všichni začali zajímat. To je třeba věc, která v referenčních hodnotách má zásadně nižší um, to ukotvení, než co by mělo být optimální. Taková jako zajímavost, že to vychází prostě z chyby v desetiný čárce jako z té původní studie, která se pak začne používat. Takže i jako... Tohle jsou takový pofidární interpretace. Samozřejmě všude jsou ty hodnoty citované, referované jinak. To, co většinou najdete jako doporučení, tak je prostě potřeba jít do vyšších úrovní. Abych se vrátila úplně k té původní otázce, co je takovej vhodný startovací balíček, tak ten multivitamin by ho možná nutně nevyzvihával jako to nejlepší, co lze používat. Spíš je to nejjednodušší cesta. Je to to, že nepotřebuješ používat spoustu věcí dohromady, ale prostě máš ten komplex a pokud je to rozumná značka, tak ti prostě obsáhne ty nejdeficitní vitamíny, minerály. Zároveň ty hořčíky. To, to, bych taky brala skoro jako nutnost. Teď záleží, o jaký formě hořčíku se třeba bavíme. Já jsem v praxi velkým zastáncem kombinování hořčíku, protože každý z nich, každá ta forma má jinou funkci, jiný efekt. Tady plácno jenom nějaký náhodný příklad. Můžeme používat prostě ráno ten malát, který budeme brát na energii, na nějakou podporu fakt téhle roviny. Večer, dejme tomu bezglicinát nějaký základní, který naopak už budeme chtít vložit i k tomu spánku, zase k nějakému spíš uklidnění. Je to taky deficitní součást potom k tomu bych přičetla i Zinek, který je, to je taková dvojka s horčíkem rovnou dohromady. Zároveň to Dčko, to taky bývá často, často deficitní i u sportovců. Kladla bych na to důraz i kvůli té imunitě, kterou jsme taky tady trošku jmenovali. Vitamin C, který předpokládám, že pokud někdo používá multivitamín, tak už tam bude obsažený. Možná je potřeba trošku nad rámec, protože samozřejmě nějaká antioxidační funkce, kterou zase lze čerpat i z jiných věcí, ale tohle je nejjednodušší cesta. To vlastně vnímám jako ten základ. Potom ono je otázka, jestli o suplementaci mluvíme z hlediska doplňování těchto deficitů, nebo jestli jdeme do světa suplementace z hlediska, to je nějaká podpora výkonnosti a ke kreatinu a k nějakým jako super nakopávačům a vychytávkám. Ale vždycky v první linii je prostě to, co nám chybí v jídelníčku. To je vlastně, když to přeložíme nebo bereme ten suplement, tak je to doplněk stravy a má doplňovat naši stravu. To je strašně důležitý. Připomenu. Zazněl krátin, já totiž vnímám poslední <laughs> dobou, že krátin má hroznou re renesanci. Já jsem měl no. pocit, že jednu dobu úplně no. zmizel a teďka se objevuje ve spoustě příspěvků u lidí, že mm. krátin u silově vytrvalostních mm. sportů, rychlostních sportů a tak dále, že má jako takovou znovu, znovu novou image. My krátin, teď jako mluvím, tak troufali za všechny, ale ve světě jako nutriční terapie ví, že my krátin milujeme, protože krátin ze všech suplementů, ze všech těchto prvků má vlastně za sebou nejvíc výzkumu. Nenajdeš nic, co by za sebou mělo víc jako dat a informací než krátin, což je poměrně zajímavý, protože bys čekal, že to bude přesně nějaký jako vitamin třeba. Krátin, on, on, zní možná tak děsivě, mám pocit, když to tak jako řekneš a někdo neví, co to je, že to je nějaká jako ta hypofiderní, ale pro sportovce je to jako dobrá věc a taky tam má své místo. Nutně bych ho neprioritizovala před nějakým zase tady tím základem, co jsme jmenovali pro podporu té výkonnosti, obzvlášť u silových sportů, tam je za mě naprosto na místě. A za dneska třeba běžců. Taky bych ho zvážila a často, často ho doporučuju. A co třeba BCAčka? Ty už tak často, ne, no, respektive nikdy. <laughs> Nebo takhle BCAčka. Um, asi bych se tě zeptala, i jakou funkci od nich očekáváš a proč je používáš. Protože je kolem toho taky takový jako hype, že jo, lidi a většinou, když pak dojdeš na tu otázku, tak oni vlastně nevědí, proč je používají. Takže... No pro regeneraci, ne? Pro regeneraci. Těch. Ne? No, <laughs> o, ono jako ano, i ne, protože BCAčka teoreticky začínají mít svůj efekt a svoji roli v momentě, kdy, dejme tomu si, v nějakém deficitu a teď vlastně doplňuješ to, co ti tam fakt chybí a máš to dobře načasovaný, máš to dobře naplánované, ale to v praxi jako nikdo takhle nemá. Ten efekt regenerace, já to nechci úplně zase smít ze stolu, že to je k ničemu, ale to, co většina lidí používá, jak to používá, je prostě draze ochucený pití a ten efekt to tam mít mít nebude. Takže do toho bych neinvestovala. Určitě by to nebyla obecná rada, kterou bych dala. A jako zcela upřímně, já jsem BCAčka asi nikdy nikomu nedoporučila, nezařadila, pokud se bavíme o sportovní suplementaci. Nebudeme opět generalizovat, ale zajímalo by mě, co dělají sportoci za nejčastější chybu v suplementaci. Buď úplně ignorujou, což je chyba z podstaty toho, že prostě se dostávají do vysokých požadavků, takže vlastně nenaplňují, co se děje, a nebo No, možná teď jako tady narážím na tu poslední informaci, nebo používají věci, které prostě všude vidějí, všude na ně skáču, ale vlastně nemá to úplně jako nějakou super funkčnost. Já tady se nechci trefovat jenom do těch BCAček, ale byla by to první věc, co by mě tak jako tak napadla u téhle otázky. Takže třeba tohle, jo, že pak investují do věcí, které za mě tam nemají úplně takovou důležitost a radši bych prostě řekla, kupte si fakt kvalitní omega trojky, které vám jako reálně pomůžou od toho základu. Takže jedna z těchto věcí. Důležitější je váš jídelníček a, a, ten základ, co je tam obsažený, tohle je nějaký jako takový vrchol té pyramidy. Tady vlastně, pokud máš pocit, že třeba by se potenciálně ztrácela i v tom základu, tak si můžeš dovolit trošku to jako upozadit a, a fakt se jako soustředit na to, co můžeš líp ukotvit, potom se až přesunout k tomuhle. Ještě mě u těch sportovců a mikronotudentů zajímá, co klouby. Ve smyslu kloubní výživa podobně. Aha, aha. No, tak tím, že dostávají, mají jako velkou námahu a je to, je to určitě věc na místě. Ty kloubní výživy, oni mají spíš jako preventivní roli. A zase není produkt jako produkt a záleží na tom, po čem člověk sáhne, ale je to spíš forma nějaký prevence, než to, že tam většina lidí dělá nějaký zranění nebo něco se děje a teď začnou používat tu klobní výživu jako ve víře, že to, to vlastně spraví tu situaci, že to pomůže. Říkám, že nepomůže, že to nebude dělat nic, ale. Pokud už, tak bych to používal opravdu jako dlouhodobě z preventivního hlediska. A samozřejmě význam to má, protože to jsou prostě struktury, to jsou věci, co v tom těle se potřebují rychle obnovovat, potřebují nějakou jako i naší dotaci, takže určitě to tam jako je na místě. Takže klubní výživu nezahrazuji v momentě zranění, ani když už jsem v našem, v mém, pardon, no, se dá, v mém věku, ale měla by to být ta prevence, která by měla k tomu sportu jít ruku v ruce. To bych byl rád, aby zaznělo, mm -hmm. protože si myslím, že to je mm -hmm. důležitá informace. Určitě. A mě samozřejmě jako ženě nedá se nezeptat, často a poslední roky zmiňovaný kolagen <laughs> na pleť, <laughs> na vlasy, na nechty uh, a taky jsou k tomu jako strašně ambivalentní názory. Ano, ne, funguje, nefunguje. Pak jeden kolagen je přesně, jako se říká, že i na klouby, druhý pak je naopak jako mm -hmm. na pleť. Mně to přijde trošičku jako. Ne. Jak se v tom zorientovat? No, ani nezorientovat, ale mě z tomu nechce věřit, že prostě jako jeden, který jako si to tělo vezme a pošle to prostě naholu, nahoru, do obličeje a by <laughs> bylo krásný, kdyby to takhle fungovalo. Ne, ne. Ono, ty kolageny máš i víc typu a to je přesně to, odkud se setkáme s tím, že tohle je prostě speciálně jako na vlasy, mm. pleť nechty, tohle je na nic jiného. Ne, není to úplně tak jednoduchý, takže ono většinou, když na něčem vidíš, nebo to je za mě takový to je trošku možná nějaká červená vlajka tam, že je to prostě tvrdí ti ten produkt, že je na něco konkrétně určený. Stejně tak bych to ale řekla, když vidíš multivitamin, který říká, že je pro ženy, tak tam vždycky si říkám, no tak nevím, co z toho dělá, jakože jasně, tak jsou nějaké věci, které potenci, nebo mh, živiny, které potřebujeme třeba suplementovat s vyšší pravděpodobností víc, ale prostě mh, to nemá být jako produkt pro ženy, to je buď kvalitní suplement, nebo, nebo jako není. Většinou to je spíš marketingový trik růžovým balu lení a zase si za to připlatíme a pak zjistíme, že ty formy jsou úplně šílené. Uh, úplně bych tomuhle nepropadala. Kolagen samozřejmě za mě Kolagen by měl být součástí kloubní výživy s jinýma věcma. Jsou situace, kdy dává smysl používat ho zvlášť, ale úplně by to nebyla ta univerzální rada. A já jako tohle je taková, myslím si, že v posledních letech pořád jako masírka toho, že ty kolageny opravdu jako všude, všude se objevují a oni jako není no. to špatná věc, ale prostě nedává úplně tolik smyslu po nich sáhnout takhle izolovaně. No Hlavně, když pak na to dělá reklamu Jennifer Aniston, že jo, tak si prostě, prostě každá žena si řekne, chci být jako Jennifer <laughs> a řekne si, že v 50 vypadá jak vypadá, tak určitě mm. za to že ten kolega se Tak jedno z témat, který mě třeba ještě tady zajímá a jsou to takový ty kliše, který střílíme a snažíme se na ně upozornit, je <laughs> A teď to je důležitý, je ten drobný, dejme tomu, prohřešek zadiska alkoholu po sportu a tím myslím to pivo. Protože spousta běžců a spousta i našich kamarádů to má spojený s tím, že to pivo, prostě ten sport, že to k sobě jako patří a že to tam má být. A já třeba si tohle věci jako nemyslím, mm -hmm. úplně chápu význam alkoholu, co dělá s lidským tělem, tak bych chtěla, aby mm -hmm. to zaznělo. Mm -hmm. Jo, uh, tak alkohol, když to vezmeme úplně čistě nutričně, tak jako je to toxická živina látka pro to tělo, takže vlastně máš pravdu, že to je velký téma, že spousta lidí stejně jako si zmínil ty, že máš to jídlo, to jídlo no, tak, takže to mají prostě jako nějakou tradici, ale za mě to je takový, že jdeš prostě podkopnout nohy jako tomu výkonu, co si právě dal a i samozřejmě té regeneraci a všemu. Ono, já teď to budu hodně zjednodušovat, ale pro nějaký základní podání, vlastně ono jako v momentě, kdy my přijmeme ten alkohol, i kdyby mimo sport, to, že jsem zmínila, že je to proto tělo nějaká cizorodá, toxická částice, dejme tomu, tak jeho prioritou je prostě ten alkohol odbourat a na úkor toho si trošku jako pozastaví všechny ty důležité funkce děje okolo, což bude ta regenerace, bude to prostě spalování, dejme tomu tukových puněk, pokud je to potřeba, nebo pokud je to něco, co se má dít, napravování svalových vláken, obnovování důležitých struktur, aby si tam hezky odbourávalo ten alkohol. Takže to, že si ho dáš po tom výkonu, tak ty tam vlastně do toho jako úplně nejvíc hodíš ty vidla. Rozhodně to není něco, co by znělo jako doporučení z mých úst. <laughs> Padl dotaz na třešňovou šťávu. Prý, co je potřeba o ní vzhledem ke sportu vědět? Mm -hmm. To je moje velmi oblíbený téma. Já si myslím, že na sociálních sítích, obzvlášť posledních měsících, jsem s tímhle uh, hodně přicházela, protože je to, je to velký předmět výzkumu, velký předmět pozornosti uh, ve Spojených státech i pro jaký pokročilejší intervence, uh, i z hlediska, dejme tomu, národní strategii. Je to často používaná věc, uh, primárně z hlediska zase podpory regenerace. To znamená, že většinou vidíš lidi, nebo m, tak možná slýcháš spíze zahraničí, že to používají vlastně před spánkem. Nějaký koncentrát mm -hmm. nebo uh, jo, něco co vlastně jako tam přirozeně podpoří tuhle rovinu. Zároveň um, jsou to často i nějaký šoty, které vlastně uh, tu výkonnost jako takovou taky mají podpořit. Takže u nás bohužel jako to není tolik k dostáň, takže je složitý vůbec se k tomuhle dostat. Je pár značek, pár firm, pár produktů, který mají ten koncentrát v kapslích. Určitě k tomu mám pozitivní názor, myslím si, že není špatný doporučení i takhle veřejně říct, že určitě jako na to ráda odkážu nebo doporučím k zařazení, ale je to zase věc, kterou je potřeba používat na dlouhodobý stálý bázi. Ne si ho jednou dát a spolíhat na to, že to udělá nějaký zázraky. A je to to stejné, jako kdybych si dala večer košík třešní? Úplně ne, protože to je přesně ten koncentrát. Tam už máš z toho vytažený vlastně to, to funkční, to aktivní, to, to nejdůležitější. Když si dáš košík třešní, tak s tím samozřejmě získáš spoustu jiných věcí, včetně toho cukru. To jako nedostaneme se ke stejné funkci. Hmm to je zajímavé. A další dotaz tam byl na náš oblíbený, naši oblíbenou červenou řepu. Před, ano, ano. To tam taky zaznělo, teď jsem zrovna nakoupil, těším se na, na, na víkendové závody. Proč to je, proč funguje řepa? Řepa je, ať už ji uh, suplementuješ nějakým způsobem se koncentrovanou prášek, cokoliv, nebo je to prostě jen doplněk tvýho jídelníčku, obzvlášť pro vytrvalostní sporty, ty nitráty a vlastně i v základ to okysličení, který ty vlastně potřebuješ, potřebuje z něj čerpa. Tak uh, pokud někdo jenom Trošku akceptuje a ideálně má rád červenou řepu, tak uh, tam začíná dávat smysl, proč by to měla být jako stabilní součást jídelníčku, jako takový. Takže já bych to brala jako takovou funkční potravinu, zase pro podporu té výkonnosti. No ale Bacha na to, protože jsou případy, kdy uh, nestíhá uh, třeba dáma běžkyně jídlo a ne to skleničkou červený řepy a pak ji najdou v příkopu, protože hmm. její tepovka je úplně úplně hmm. asi špatně, takže to bych jako jenom varoval na to, že to je v kombinaci s normálním zase Přesně stravou, není to náhrada jídla. Ne, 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 to určitě ne, to, to tady, aby z toho nevyznělo, není to jídlo, nebo Okrem jako takový, sám o sobě je to k doplnění do uh, standardního jídla nebo případně formou suplementace. Existují extrakty, existují věci, které dávají smysl, ale zase to se dostáváme k tomu, že jakmile to zaženeš do extrému, typu toho, co jsi řekl, tak to vlastně se nám vylučuje úplně s tou nějakou racionální podstatou. <laughs> Jak si udělat dobrý mikrobiom? To je hodně komplexní otázka. Mikrobiom se mění spolu s náma, takže vlastně mikrobiom reaguje na to, co my mu poskytujeme za podmínky. Není to jenom o stravě, je to stres, pitný režim, alkohol, přesně nikotin. Vlastně to, co škodí nám, to, co jako všeobecně víme, škodí mikrobiomu. S tím, že vláknina může mít považovat za takový jako hlavní, hlavní prostředek krmiva pro ty jako žádoucí bakterie. Vlastně základní klíč jíst kvalitně tam, pokud to vezmeme od úplně základů jíst kvalitně poskytovat výživu skrze i, i tu vláknitou stravu, kvalitní potraviny, odklonit se o ultra průmyslově zpracovaných potravin a vlastně poskytovat, dotovat tam tu kvalitu, která může obnovovat. Mně se hrozně líbí teď ta vláknina, protože opět ještě jenom zpátky k těm kalorickým tabulkám. To byl pro mě další aha moment, hmm. že jsem tam měla hrozně málo vlákniny a reálně jsem si pak normálně šla koupit psylium a začala jsem prostě dávat psilium, protože to byla jedna z těch věcí, která teda kromě burákového tak ta vláknina, že fakt jsem jí jedla málo. Tady možná jenom po praktické stránce je jako nutný doříct, že kalorické tabulky, případně MyFitnessPal, jakýkoliv tyhle uživatelské aplikace, přesně jako nemají úplně. 100% exaktní úde. A to jsi určitě všimla, že tam mm. něco zadáš a najednou ti to tam jako nemá ani vyplněných polovinu informací. Takže uh, je možný, že někdy ti to nedalo úplně konkrétní čísla nebo že ti mm -hmm. to porodnotilo třeba tu vláky. No, protože ty jako uživatel můžeš jít a můžeš tam něco nalogovat. Mm -hmm. A nikdo to nekontroluje, to neprochází žádným procesem. Takže někdy tam, když tak jako kouknu nebo vidím, co tam lidi zadávají, tak uh, že to možná to číslo nebylo úplně jako exaktní. Ale na druhou stranu, zase ještě z opačné roviny ve sportovní výživě vlastně není žádoucí mít kvanta vlákniny, protože samozřejmě vláknina jako taková je něco, co zpomaluje to trávení. V běžným lifestyleovém pojetí, to je přesně to, proč zase všeobecná rada zní navýšit vlákninu, mít jí všude, protože ty chceš sníst to jídlo a pak prostě prosidíš pět hodin za počítačem v běžném zaměstnání a chceš, aby to bylo všechno pomalu, to, ale pokud se začneme bavit o předtréninkovém, jídle, po tréninkovém jídle, naopak tam potřebujeme, aby ty živiny byly rychle doručeny, rychle dostupné. To je třeba ten důvod, proč vždycky všude slyší, že vlákněno prostě tam do míst jako to tam nepatří. Není úplně vodní řešení dát Celozrnou přílohu a kvanta toho před tím tréninkem, naopak tam prostě půjdeš k tomu základu. Obecně a to bývá i jako výzva taková nutriční potom v těch sportovních režimech, to, že se potřebuješ dostat na vysoký příjem, zároveň tu vlákninu jako relativně limitovat, protože ona přirozeně zase tam je jako načerpaná i třeba z těch příloh. To nutně nemuselo být úplně špatně, ale nevím samozřejmě, o jakých číslech se bavíme potenciálně, jestli si třeba nevzpomeneš. Ne, to, to, to si, to si mm. nespomenu, ale teď to je fakt zajímavá informace. Jakoby, mm. To, že si nedávat vlákninu před před výkonem. To jako si myslím, že je taková obecně známá věc, ale pak jsem brala, že právě mimo ten trénink, že to, jako, že to je součástí a zase v rámci mého oblíbeného biohackingu je to taky jako dost sklodňovaná jako věc, kterou by se, která by se měla doplňovat. Určitě ono je tam důležitá, právě měla by se tam tak jako protnout do těch období mimo trénink. Záleží zase, co bereme jako to adekvátní množství, protože jak jsem zmiňovala před chvilkou, pokud mluvíme běžně jako k široké veřejnosti, tak prostě je, takovým jako spíš faktem, že všichni mají ty vlákniny málo. Pokud ale už mluvíme k populaci, která má rozumný jídelníček a teď tam jsou prostě ty kvalitní potraviny, ovoce, zelenina, ty přílohy, vlastně ve výsledku naše přílohy a komplexní sacharidy by měly být největší zdroj vlákniny. Většina lidí žije v tom, že zelenina je vlastně to, co jako nejvíc nám má čerpat. To, to určitě ne, to, to prostě ne, to je zase znamení toho, že toho nejde dostatečně. Právě proto je potom těžký posoudit, jestli to množství, jestli to jako nebylo v pořádku. Zároveň, co na tom bylo vinou možná i kalorických tabulek, není vlastně potřeba dostávat se do nějakého extrémního nadbytku té vlákniny. To určitě ne. Jo, nějaký všeobecný doporučení, jako teď pro nesportující populaci, je nějaký minimum 25 gramů vlákniny na den, což je za mě docela málo. To by mělo být opravdu minimum minima. Já mám tady další otázku praktickou. Snídat, nesnídat. Setkávám se dnes a denně s tím, že se někdo na tohle téma baví nebo se na to zeptá, jak to děláš, neděláš. Já neumím nesnídat. Já, pro mě je ta snídaně ten základ Ne, My jsme si to tady možná asi v některé epizodě i popisovali. Většinou je postavená spíš na tucích, na, na, na tom snídám vejce, bílkoviny, tuky. Míň třeba ty sladké snídaně, které zařazují v momentě, když teda vím, že hnedka potom bezprostředně jdu na nějaký trénink, třeba do nějaký běžecký trénink, tak to tam dává smysl. Jak je to z tvého pohledu to ráno jak, jde to zase takhle obecně vlastně říct? To je možná nějaká jako moje pojme nebo můj pohled na tu věc. Já uh, jako nerada škatulkuju, protože čemu říkáme snídaně? Jestli tomu říkáme, že to je přesně to jídlo, co si musíme dát bezprostředně, a nevím, hodinu po tom, co vstaneme, nebo je to prostě nějaký první jídlo, který po určitým intervalu tam okay, přijde. první jídlo. První jídlo. Jo, a v tom případě to je přesně to, na co jsem narážela, že já na to fakt koukám, jak na nějaký balíčky energie, to je prostě jídlo číslo jedna, dva, tři, čtyři, pět, kolik jich máš. Uh, a Netvrdila bych nikdy, že je nějaký důležitější než jiný. Vlastně takový to, že přesně snídaně je základné. Úplně bych to asi sama nepoužila, ale. Uh, nebo neapelovala bych na to, že je prostě nezbytně nutný, nedej požadu nějakého konkrétního intervalu tamto jídlo mít. To, co si zmínil, třeba, že ji máš postavenou na těch tucích, to je, to je skvělá věc. To je něco, co si myslím, že by tady taky mělo zaznít. Protože zase v takovém tom fitness kultu je to prostě ovesná kaše, uh, sacharid se sacharidem a na to ještě ovoce, takže další sacharid. A vlastně reálně máš po půl hodně zase hlad. Uh, když to, když to stavíš na těch tucích, což pro většinu lidí bude vhodný rámec, vhodný moment. A neříkám nedávat tam sacharidy, to taky nechci, aby vyznělo, jenom říkám jako doplnit tam ty tuky uh, jakýmkoliv způsobem, tak vlastně je to něco, na čem ty potom v pohodě dokážeš fungovat, že dokážeš prostě s, jako nepřemýšlet nad tím jídlem, jít a dělat, co je pro tebe, ať už je to trénink, nebo je to prostě nějaký jako normální, normální náplň toho dne tak určitě, aby to byla prostě komplexní porce, od který ty odejde s tím, že mám jako očkatnuto a teď na to jídlo v podstatě nebudu muset dalších x hodin myslet, protože mě zasytilo a dodalo tam to, co potřebuje. To je tam za mě to důležitý. A co snídal, když člověk nestíhá? Já moc nemám ráda tu frázi, že někdo něco nestíhá ráno, ale chápu. chápu. Tak třeba to mohla být nějaká jako maminka, která chápu. se stará. Jo, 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 a... ne, ne, určitě, to tomu naprosto rozumím, e, jenom jsem tím chtěla říct, snažila bych se tam najít, obzvlášť pokud je tam pro nás ta snídaně důležitá z toho hlediska, že pak víme, že se jako dalších x hodin nenajíme, protože... Mu práce nebo cokoliv. Přemýšlela bych nad tím pak už třeba ten den předtím, jestli tam neexistuje nějaká strategie, jak si i usnadnit život, jak plánovat dopředu. To si myslím, že obecně uh, plánovat dopředu vůbec není špatná věc. Asi málo kdo z nás, nebo i takhle jako v dnešní době, dokáže úplně flexibilně vlastně fungovat s tím režimem stoprocentně, na místě všechno připravovat a tak nějak jako dělat to, co zrovna, to, co zrovna mu přijde. Ale uh, zaměřila bych se na to, jestli nemůžu něco mít ready i dopředu a pak to mít prostě po ruce. Dává to smysl. Dá, jako dává to smysl, ano. Je to o tom plánování. no. Roz, rozpis. Já se jenom pamatuju, když jsem byla v Kanadě za kamarádkou a mě hrozně baví vždycky chodit do takových těch jako papírnictví a nakupovat takové ty věci, která třeba ještě v té době u nás nebyly. A pamatuju si, že jsem si koupila takový bloček, který se dá jako přilepit na mm. magnetický a je tam přesně jako týdenní rozpis jídel. A teď už vidím, že se to prodává i u nás normálně. Mm. Ale fakt jsem vždycky říkala, tak a teď se jako v neděli sednu nebo o víkendu. Na si nakoupím si tak, abych jako ten týden to měla. No samozřejmě, že to nedělám. Ale, ale vlastně jako to je to plánování, že vlastně pak kolikrát hmm. i to zmiňované předtím, jakože večer doběhnu a vlastně nechce se mi vařit, tak kdybych to bývala si naplánovala dopředu, tak se mohla vědět, že je večer hmm. si tam dám, já nevím, něco s něčím, tvaroch ještě třeba možná s něčím a jo, a že bych to tam vlastně měla v té lednici. Mm -hmm. No nedělám to a vím, že to je vlastně jako strašně, mm. strašně praktické. No, já si, Jako já sama dřív si vzpomínám, jsem byla alergická na takovou tu frázi, kdo je připraven, není zaskočen, ale ono je to prostě mm. pravda. A i z hlediska toho plánování, Všenom, když jdeš nakoupit, tak máš větší klid na duši, že prostě víš, co jak a není to pak, že stojíš vlastně před plnou ledničkou, ale vůbec to nedává smysl. Takže já si myslím, že ideální scénář je skloubit to, že uh, nějaký jádro toho důležitého nebo toho náročného je super mít připravený. Já jsem i jako zastánce toho, že když už prostě něco vařit, tak proč si to neuvařit navíc porcí dopředu? Proč si to klidně i nenakrabičkovat, pokud přijde na tohle? Protože pokud to čeká doma po tom tréninku, kdy se vrátíš už večer unavená, teď ještě docela jako vyšťavená, možná potom výkonu, tak chápu, že to poslední, co se ti chce dělat, je stoupnout si do té kuchyně a teď jít prostě něco připravovat od základu. Takže mít nějaký jádro a pak si samozřejmě dovolit být s tím flexibilní a trošku experimentovat a něco si tam jako doladit podle toho i, na co máš zrovna chuť. Ale ono to šetří nejenom čas, šetří to i finance ve výsledku, protože to určitě jako neplítváme plánujeme, takže to je vždycky za mě vhodná, elegantní cesta. A jak se díváš třeba na takový ty... Tý... Hotový jídla, který mm. dneska můžeš koupit, prostě mít je doma ready v nějaký kvalitě pro momenty, kdy mm. to pak nestíháš. A máš vlastně naplánovaný, protože víš, že tam je rajská, butter chicken, carry a tak dále. A je to ready. Uh, nemyslím si, že to je špatný. Uh, a může to být funkční řešení? Já jsem to bral tak, že častokrát se ti stane doma, že nemáš teda to naplánovaný, nemáš mm. nakoupeno a vyluxuješ v podstatě to, co tam zbylo, nebo mm. improvizuješ. Mm. A za mě tohle třeba dává větší smysl. Určitě. Pokud to máš doma, jíst to jídlo jako ve smyslu té kvality toho na úkor nějakých nesmyslů, jako že se jako natlačíš třeba mm. pečivem s něčím, protože tam zrovna doma nic jiného není. Mm -hmm. Určitě, to je pak uh, super řešení mít takovou jako nouzovku trošku nebo něco, po čem můžeš sáhnout. Je to země, mě, jak uh, jsme se bavili, že není suplement jako suplement, není proteinová tyčinka jako proteinová tyčinka, ale uh, skvělá strategie mít nějakou jako kvalitní, dobrou, já nevím, v tašce, v kabelce, kdekoliv, protože prostě nevíš, kde se zdržíš, kde, kde budeš a pak um, místo toho, aby sáhnul po tady něčem z automatu, co ve výsledku ani jako nechceš, možná ti to nechutná, jenom potřebuješ nějakou rychlou energii, tak mít takovou tu záchranu, která ví, že není to třeba úplně ta svačina, kterou bys jsi udělal doma, kdybys tam fakt jako měl čas, ale vlastně uh, splní Splní ten základ, takže určitě toho bych se vůbec nebála a myslím si, že to je elegantní řešení něco takového mít. Moji sledující ví, že takový express šuplík doma mám, takže občas k němu dojde, protože tím, jak to naše vlastní tempo doma je poměrně taky rychlý, to už jsme taky tady probírali, tak to je takový můj jako šuplík záchrany, proto se na to ptám, tak teď jsem hmm. to dostal posvěceno vlastně, takže hmm. jsem o to teďka radši. Bych chtěla vidět ten šuplík, co obsahuje. <laughs> Není problém na Existuje nějaký soupis základních potravin, které je podle tebe fajn mít vždycky doma? Aha, hmm. asi úplně neexistuje soupis, ale jsou to za mě přesně takový ty základní věci, které vlastně jako nepotřebují etiket. Že to je fakt jako základní přirozená potravina typu toho, jdeš do supermarketu a vidíš bramboru, která je brambora, a vidíš kuřecí maso, který je kuřecí maso. Pak to, to je vlastně nějaký jako základ i to, že máme ty základní potraviny na jednom konci spektra, pak máme nějaký jako ultra průmyslově zpracovaný. To je takový, to, má 50 ingrediencí, který prostě polovinu ani neumíme vyslovit, jak to je dlouho. A mezi tím jsou nějaký takový, jako to, to je nějaká, jo, když vezmu třeba příkladem ovesný bločky, to je technicky za to taky průmyslově zpracovaná potravina, protože tak nevyrostly, jak je máme, a možná ráno v té kaši, ale čím víc my se vlastně dostaneme k tomu, že konzumujeme ty základní nebo nějaký minimálně průmyslově zpracovaný, tím větší i ten nutriční potenciál z toho čerpáme. Takže to je možná takový jako univerzální pravidlo, který bych k tomuhle odložila. Zmínila jsi tady kuřecí maso a mě to jenom ještě přimělo tady k jedné sekci otázek, a to jsou nějaké biopotraviny versus ty klasické, uhum. jo, a já to nějak jako rozlišu, jako že ty drahší a ty levnější, jestli to tak jako explicitně můžu říct, jo, a bavíme se třeba mlíko, vajíčka, maso, zelenina jak já v tom vnímám nějaký rozdíl a opět je to nějaká jako zdroj informací, které se ke mně dostávají, protože už mám nějakou predispozici na internetu, vyhledávání a podobně. Ale třeba já tady to kuřecí maso jo? a já tam prostě jako vnímám nějaké, když to není prostě biomaso, tak si říkám, ty ono tak teď jako nadopalpované nějakým jako antibiotikama, že jo? aby ty kuřata rychle vyrostly a podobně. A pak si vlastně říkám, jako když jim tady tohle to kuřecí maso, to běžné kuřecí maso, co koupím v každém supermarketu, je to vlastně jako složením z jiné, ne, nebo vlastně má to smysl jíst tady tohle myslím, jestli to můžu říct jako upravované maso, anebo si ho radši nedat a nahradit ho například já nevím, tofu nebo nějakým jiným příjmem, které, jako když cítím mm. na to, že budu jíst bílkoviny. Mm. Tam nám do toho vstupuje ještě do hry nějaká samozřejmě etická otázka. To teď jako trošičku jako poměr to budeme opomíjet. Mm. Jo, jo to, to, samozřejmě jako bývá velký faktor, ale ono, jestli takhle, když půjdu úplně zpátky k tomu, kdy jsem zmiňovala tady, že vlastně jako kvalita potravy na naše regulace jsou jako mnohem vyšší úrovně, než si většinou lidi představují, tak to, to je přesně možná ta základní představa, že když si koupím tady to kuřecí maso ze supermarketu, tak je nadopovaný, teď prostě nevím čím a přijímám s tím nějaký šílenosti. Ono to tak vůbec není. Jo, nemluvila bych takhle úplně, kdybych mluvila třeba o těch státech. jako jo. Tam mm -hmm. bych si ani já nešla prostě do Publixu nebo do nějakého základního supermarketu. A up, no, nebo dávala bych prostě pozor na to, co kupuju a byla bych si za to ochotná připlatit, protože tam ty rozdíly budou třeba větší. U nás, pokud teda teď opravdu i já odmýšlím tu etickou stránku věci, tak ano, když se podíváš na ty rozbory nebo na nějakou jako, fakt jako potravinářským pohledem, chtěli, nebo měli bychom předpokládat, že uh, v těch bio nebo to, co si koupíš, jako to, co si pojmenovala ty dražší, že i ta nutriční plnohodnotnost, ty úrovně živin vlastně budou jako na vyšším levelu. To je třeba i u vajíček, to je přesně to, kde já nechci, aby z toho vyznělo, že fakt musíme kupovat všechno bio, protože to, to není to, co bych řekla. Já prostě zase budu si stát za tím, že jíst ty základní potraviny a to je samo o sobě skvělý, protože to už je jako, to je krásný krok a není potřeba jít na to extremisticky, ale pokud máme tu možnost, tak ty rozdíly tam samozřejmě jsou, ale záleží potravina od potraviny. A tady bych chtěla jenom říct, jako tam se neboj toho, že by v tom byli nějaký šílenosti. Možná trošku snížíš ty kvality, trošku snížíš dostupnosti některých o, i mikroživen, co v tom jsou a co bys tam ráda vyhledávala. Což si myslím, že konec konců jde znát i na ty chuti. Když porovnáš, jo, že není maso jako maso, ale to, jak ty vajíčka, prostě pokud ti soused přinese vajíčka, a už jako vidíš barva, chuť, všechno je to úplně něco jiného, než ty levnější, co koupíš třeba v supermarketu. Ale nebazírovala bych na tom, protože myslím si, že potom z toho pramení víc stresu a prostě zase lidi jsou přelcený tím, že pane, nebo teď musím jako Všechno a ty finance taky samozřejmě vstoupnou někam úplně jiná, takže důležité je už jenom jako vybírat zdroj ty potraviny nějak rozumně a to, že si koupíme, dejme tomu i ty nejlevnější dostupné vajíčka, se mě pořád lepší varianta řešení na snídani, než si koupit nějakou, nevím, nějakou instantní tyčinku, prostě plnou cukru, považovat to za svoji snídani. To je stejně jako ty předsudky s tou zeleninou tady. Mm -hmm že já nejčastěji se setkávám s tím, že mi někdo jako odpoví na to, no tak tu zeleninu já to tady nekupuju. To když jako vědu ven, tak to jo, ale tady to nekupuju, protože to je takový plnidlo, jako nemá to chuť. A... <laughs> Jak to je? Takhle to úplně nefunguje. To, jako chápu, chuťové preference. Rajčata v zimě opravdu nemají chuť. <laughs> to, to, to se shodneme, ale to je přesně. Tady nám přichází zase do hry u nějaká lokálnost a sezónost. A hmm. na to bych se taky zaměřila. Hmm. Jo, samozřejmě. A to říkám, jako člověk, který miluje avokádo a kupuje si ho tady jako de facto každý den, tak nebudu tvrdit, že je lokální a sezónní. Tak to, to, je, to je prostě jako moderní doba. Zase je super, že máme tyhle možnosti přesně kupovat rajčata v zimě úplně nedává smysl. Takže tam se prostě zaměřit na to, co dává smysl z tohohle hlediska, ale k tomu bych doplnila a to taky vnímám, že často lidi vlastně takhle na to úplně nekoukají. Třeba tématiku mražený zelenin nebo mraženého ovoce v zimě. Většinou je tam ta asociace, že mražený produkty v tomhle charakteru rovná se něco horšího, špatného. Pokud se bavíme o lesních plodech, lesním ovoci v zimě, tak tady musíme brát potaz, že to ovoce je zmražený ve svém nejlepším stavu. V tom, kdy prostě je překypuje jako všema, všema těma živinama, pak je to ideální řešení a koupit si ty borůvky někdy v prosinci, to, to je jako ta šílená cesta. Nemluvím o tom, že je to třikrát dražší, to jako to můžeme i odmyslet pro tuhle situaci, ale že to, tohle jsou vlastně možnosti, které se nám nabízí a které se není potřeba bát. To, co jsi zmínil, to je taky nějaký předsudek, to, to můžeme jako rovnou vyškrtnout. Jeden z partnerů podcastu je Mixit a Mixit nabízí liofizovaný mm -hmm. ovoce a ovoce sušené a tak dále. Je to, je to to, o čem mluvíš? Je to to, že vlastně to třeba můžeme využít v rámci toho zimního období, když není sezóna borůvek. Jasně, je to nějaká, je, je, to ta koncentrovanější forma. A předtím vlastně to mražení, to je trošku jiný charakter, ale i liofilizace nebo teda sušení mrazem je v podstatě nejšetrnější úprava, co se týče zachování těch živin. To je vlastně způsob, jak koncentrovaně dostat ty živiny. Samozřejmě tady jako z praktického nutričního hlediska není to úplně to, že smíš prostě půl kila, nebo neměl bys chtít sníst půl kila něčeho takového, protože když si to představíš pak v té naturální formě, proto ty krabičky jsou tak malé? A je to hrozně jako jednoduché to usnit hodně. Si budem? Je to tak. No to je prostě, na to je potřeba dávat si pozor. Takže ono vždycky každá výhoda je i nevýhoda. To, že je to koncentrovaný, získáš toho víc, ale získáš toho víc i po jiných stránkách. Takže hmm. záleží. A pak mám ještě jednu takovou klasickou otázku, se kterou se setkávám během svého života a to je to ta sezónnost toho ovoce. Hmm. A ta geografická poloha. Mm -hmm. jo, že když se začnu zbavit s někým o výživě, tak mi říká, no, tak to je jasný, tak v zimě to potřebuješ ty pomeranče a to. A mě to jako nikdy nedávalo smysl, protože jsou potraviny, které rostou v tropech, v subtropech a prostě logicky ochlazují organismus, což mm -hmm. je třeba případ těch pomerančů dřív. Samozřejmě, to bylo to, že ty pomeranče byly jenom v té zimě dostupné, protože se sem vozili třeba teď můžeme mít pomeranče celý rok i v tom horku to asi smysl dává. Ale i to počasí a ta geografie v těch potravinách hraje roli. Mm -hmm. to, že tam si myslím, že mají lidi zafixovaný, že. Je to jako i zdroj nějaký živiny, kterou prostě dřív by ti řekli: Tady v zimě ji potřebuješ, protože potřebuješ spoustu těch vitaminů, že všichni začnou mluvit o imunitě v zimě. Takže je, že to je možná nějaká jako taky základní asociace. Ale v podstatě přesně souhlasím s tím, co říká, že to jako za mě to nedává smysl. Vnímám to i na sobě, která já vlastně v zimě vždycky teď poslední roky jsem byla v Miami. Samozřejmě okamžitě se jako změní nějaký mých potravin, protože jsem sama v jiných podnebných podmínkách. Ale pak, jak se tady hezky na Vánoce vrátím zpátky do Prahy, tak taky budu i jako inklinovat přirozeně k něčemu jiným. A to si myslím, že je možná i součást toho, když člověk jako vnímá přesně to své tělo. Zase se tady vracíme k tomu jádru, že vlastně tam ti to nedává ten smysl, protože prostě necítíš vůbec, že by to nějak se tělo do toho kontextu. Hm. Moje sestra žije v Emirátech a tam hm. mají nepřeberné množství potravin, je to jako kdo bohatě zásobený tím, jak jsou to přístavy hm. a tak. A mně se hrozně tam líbí a naučil jsem se tam jednu věc, že ta sezónnost těch potravin je tam opravdu zná. Hm. To znamená, když je sezóna manga, je tam mango celý rok, ale když je sezóna manga, všichni kupují mango. Když je sezóna avokáda, všichni kupují avokádo. U nás mám pocit, že to ještě pořád je o tom, že teď teď je ta široká nabídka a vlastně kdykoliv si můžu koupit ty borůvky a kdykoliv si můžu koupit to mango, kdekoliv, že to ještě pořád nemáme jako naučený tohle. Máš pravdu, to taky vnímám určitě. Těžko říct, čím to je. Tady jako těžko nacházím tu příčinu, ale myslím si, že když se na to lidi trošku víc zaměří a začnou jenom tomu jako daj pokus fakt zkusit teď ty sezónní věci, tak ono tak jako hezky zaklapne do sebe, že v praxi to začne dávat smysl. Ale vlastně těžko říct, odkud tenhle fenomén u nás pramení, ale souhlasím s tím stoprocentně. Jak výživa ovlivňuje psychiku? Extrémně moc. <laughs> A jak moc je to napojené na ten mikrobiom? Taky extrémně moc. Určitě to je vlastně, to je na tom tou věcí, kterou já osobně na výživě miluju, protože tam vnímám právě důležitost ovlivnění psychického rozpoložení, mentálního zdraví. To, že hm, taková ta pofidérní fráze, že jako jsme to, co jíme, jako svým způsobem cítíme se tak, jak jíme. A tady jako moje oblíbená taková jako myšlenka z celé té filozofie, je to, že to, jaký máme vztah k tomu jídlu, i Konec konců, co máš na tom talíři? Je to nějaká jako forma, jak jsme zmiňovali, seberespektu, Ukazuje to, jaký máš vztah sama k sobě. Tím pádem, jak se o sebe staráš, tím pádem můžeme udělat trošku takovou linku mezi tím, jak se jako v tom všem cítíš. Takže uh, ono se na tom krásně vždycky ukazuje, že jakmile se začneš starat i o tu kvalitu toho jídla, chceš pro sebe něco lepšího. Teď ti na tom záleží. Už jako děláš něco pro sebe, což v dnešní době je strašně důležitý v tomhle hektickém, stresujícím světě. Takže uh, ve velké míře, a samozřejmě uh, je, je tam taky důležitá základna toho, že jsem samozřejmě zase ta nutriční plnohodnotnost, ta kvalitní zásobárna, že vím, že to není prostě jenom, že tady Prázdně přijímáme nějakou energii, ale že se fakt vyživujeme, tak to začíná od buněční úrovni úplně na všechno dál. A třeba co mě osobně dělá radost takhle na pozadí, tak um, dneska kožhavým jako tématem jsou předměty nebo um, oblasti, jako je třeba nutriční psychiatrie, což pár let zpátky v podstatě ještě úplně ani jako nebylo, nebylo tématem. Ale uh, líbí se mi na tom právě jak postupem času se čím dál tím víc, jako přiklání i svět k tomu, že fakt to není jenom o tom, že by to tady ovlivňovalo nějakou naší jako tělesnou kompozici, ale je to o tom, jak se cítíme. Protože se vracíme k tomu přirozenějšímu a začínáme chápat všude ve světě, že to, kam jsme se dostali s potravinama, kam jsme se dostali i s tím, co prostě jdeš do supermarketu, a 90% z toho jsou ty ultraprůmyslově zpracované rychlovky, že to vlastně není úplně jako v pořádku a že to není úplně v pohodě. A možná, dost možná, tady nechci dělat závěr za všechny výzkumy a za celou vědu, ale dost možná to souvisí s tím, co se tady všude děje. Marketo, a ješ ještě se chci zeptat, jak vnímáš uh, epivýživu nebo výživu z hlediska epigenetiky? Mm -hmm. Je to taky téma, samozřejmě tady, když jsme mluvili o individualitě, tak tady bychom do ní zabrousili ještě víc, ale určitě jako to, to, jak se všechny i ty naše potřeby, nějaký podmínky mění v závislosti na tom, kde my se pohybujeme a teď nemluvím jenom nějakou lokací, teď samozřejmě těma všema podmínkama. Určitě to je předmět pozornosti a řekla bych, že to je zase takový ten vyšší level, že stejně bychom potřebovali začít od toho nějakého kvalitativního základu a pak se posunout k tomuhle. Ale ať už EPI úroveň nebo i samozřejmě nutrigenomika, nutrigenetika, to jsou všechno věci, které nám do toho promluvají a které z toho dělají právě takovou tu moji neustále omílanou odpověď, že neexistuje univerzální odpověď, že to je všechno individuální. Dobře, ale když se budu bavit třeba o některých potravinách, který mm -hmm. by bavili jsme se třeba o zranění, mm -hmm. o bavili jsme se o kloubní výživě, mm -hmm. že zařadit v momentě, kdy už jsem zraněný, mm -hmm. asi mi tolik nepomůže, i když samozřejmě neměl bych to opomenout, tak jsou potraviny třeba, které by mi mohly pomoct z hlediska snížení zánětů nebo nějakých třeba alergických reakcí s těma alergickými reakcemi je to trošku náročnější. Ono celá jako imunologická stránka, to, to, je vlastně strašně složitý komplexní téma. Když jsme u té zánětlivosti, tam okamžitě bych zase se připomněla s těma omega trojkama, jako s něčím, co vlastně je potřeba i žádoucí dostávat to jídelníčku, ale určitě, určitě ano. Tam vlastně jako když se přesuneme nebo dáme to do toho kontrastu, co je pro zánětlivý, tak tam ve výsledku jsme u všech těch věcí, co jsem říkala, že potřebujeme se od nich jako odvracet. To jsou ty nerada takhle škatolku, ale ty nepřirozené věci, to, co nám prostě tady průmysl obrátil z úru nohama, co jsme se naučili jíst jenom z toho principu, že je to levný, rychlý, dostupný, konvenční, ale co v tom těle způsobuje své, protože je to něco, co vlastně jako tady nevyrostlo na poli, neběhlo po poli, neprošlo nějakou jenom základní přirozenou úpravu, ale co my jsme vlastně z toho vytvořili úplně do, do jiného charakteru. Tam se z toho důvodu, že my se tady často ptám, nebo ptali jsme se sportovců na jejich zranění. Ptali jsme uh -huh. se na to období, kdy byli zranění, uh -huh. jak to samozřejmě brali z hlediska psychiky, ale uh -huh. taky, co můžou konkrétně dělat. Někdo má ten přístup, že prostě. Poctivě regeneruje, začne se stoprocentně starat o všechny tyhle věci, to znamená, zlepší stravu. Je tohle ta cesta, kterou si myslím, že by měl ten sportovec vlastně se jí vydat, že by se měl zaměřit právě na suplementa, nebo respektive na stravu jako první, na spánek a suplementaci jako Určitě. nějakou nadstavbu? Určitě ono většinou, bohužel, to zranění nebo nějaká překážka bývá až tím katalyzátorem proč se o to lidi začínají zajímat. Protože to je to, že. Já tomu naprosto rozumím. Ono k tomu jako není příležitost, nejsou k tomu vedení, není to žádná jako koncepční metodická základna, což bych si hrozně přála, aby se vlastně změnilo, aby se z toho stala součást, až bych řekla takový tréninkový strategie, což v zahraničí vlastně jako můžeš vnímat, teď trošku odbíhám, ale že prostě na minimálně vrcholový úrovni, že i ta výživa je vlastně součást nějaký strategie a tím my hrozně ztrácíme, až mě to vždycky jako mrzí a vždycky to sama vnímám i na začátku spoluprací těch obzvlášť sportovních, kdy vidím ty výsledky a pak vidím ten jídelníček čeká vlastně to, že si říkám, jo, jak ten člověk dosahuje tak úžasných výsledků a ještě vlastně nepoužil tuhle zbraň. Že to je jako, ale to, to jsem odběhla, že to fakt katalyzátorem, proč se o to začít zajímat, protože teď vlastně z té pozice, kdy teď ani jako možná nemůžu vůbec sportovat a vlastně potřebuju to něčím vyplnit a potřebuju to urychlit a je mi to tou motivací, abych se vrátila zpátky do toho tempa nebo vrátila zpátky k tomu výkonu v očích toho sportovce možná začnou hledat nějaký alternativní řešení. A pak zjistím, že to alternativní řešení je vlastně něco, o co jsem se možná měla zajímat vždycky a z čeho teď udělám právě tu zbraň. Takže všechno to špatný se kolikrát obrátí v dobrý. Já bych jako hrozně ráda řekla, že lidi vyhledávají i nutričního specialistu tak jako preventivně, nebo že prostě je to napadne. Málo kdy to tak je a nemusíme mluvit jenom o sportovní výživě. Většinou je to z pozice, řeším nějaký problém, a teď ho potřebuju vyřešit. Teď prostě mi to dalo nějakou lekci, nějakou facku. Teď ho potřebuju vyřešit. No, a teď ho našli, našli ho, třeba, te, našli ho třeba u tebe, nebo je to inspirovalo. Tak co mají teď konkrétně dělat pro to? Nevím, jestli třeba ve vašem MG Coachingu máte volné kapacity, nebo nemáte to, teď v tuhle chvíli netuším, ale co má udělat ten náš posluchač pro to, aby třeba se dostal k nutričnímu a, a mm. začal s tím pracovat? A jaký jsou ty postupy? Obsluhuje třeba krvní testy, to jsme si teďka tady, tady jako ujasnili. Tam samozřejmě spousta jiných věcí, asi to neznělo jenom o krevních testech, ale já bych vlastně obecně řekla, takhle když budu mluvit, jako celoplošně. Pokud někdo dojde k tomu, že vlastně chce se na tohle podívat, chce řešit výživu, chce se na to zaměřit, nechce to zjišťovat sám, což je prostě mravenčí práce a, a nechci říct, že to nejde, ale většinou na to není ani ten prostor a prostě v tomhle přehlceném světě, kde to není o tom, že nemáme informace, ale problém je, že těch informací je hrozně moc a je to prostě španělská vesnice. Jeden z nejdůležitějších faktorů je vědět, ke komu jdete a proč tohle chcete řešit s tím konkrétním člověkem a ne nějaká jako důvěra i v té spolupráci. Takže i já vlastně vždycky říkám, ono není dobrý řešení jít ke mně jenom protože já nevím, mě někdo doporučil nebo protože někde prostě si přečte, že jo, to bylo jako dobrý. Fakt si zodpovědět na tu otázku, jestli já jako souzním s tím přístupem a jestli jsem ochotná, aby mi tenhle člověk Mluvil do tak důležitých součásti života, protože, jak jsme zmínili tady několikrát, je to obrovský téma a samozřejmě nepojí se jenom s tou výkonností, kterou jsme dneska probírali, ale je to svým způsobem i citlivý téma, protože to ovlivňuje celý chod toho našeho dne. Ovlivňuje to spoustu jiných vzorců. Takže uh, vědět, Jestli fakt s tím člověkem rezonuje a je tohle něco, co může fungovat. Zároveň, pokud se bavíme vyloženě o sportovní výživě, chtějte se ujistit, že ten člověk rozumí sportovní výživě, protože to, že má výživu vystudovanou, je to nutriční terapeut nebo cokoliv společného s výživou, tak to neznamená, že má specializaci na tu oblast. A standardně, pokud očekáváme nějaký specifický výsledek, měli bychom to chtít. To je důvod, proč já tady dneska nemluvím o diabetologii, <laughs> protože to prostě není to můj předmět zájmu a s radostí bych odkázal na nikoho, Jinýho. Takže to, to jsou takové základní předpoklady ujistit se, že ten člověk fakt ví, co dělá, protože um, bohužel výživový poradenství u nás i v tomto roce je stále volná živnost, takže ti de facto stačí víkendový kurz na to, no ani nemusíš mít ten kurz, můžeš si zažádat o živnosti jako ještě dneska a můžeš být taky výživář. Což um, vnímám jako špatnou věc, protože je to potenciálně nebezpečný, takže mějte jistotu, že víte, ke komu jdete. Víte, že ten člověk opravdu je kompetentní. A nebojte se i trošku pozorovat tu práci, jestli fakt to je to, kde si řeknete, jo, to je, to je ono, to je ono. A je nějaká praktická rada na závěr pro naše posluchače, co můžou udělat teď hned, v případě změny nějaký, nějakého jejich jídelníčku. Uhum. Praktická rada mě navádí k tomu, co jsme zmínili udělat si takovou tu sebereflexi a tu sebeanalýzu což je i standardně jeden z prvních kroků, co byste dělali s výživářem nějakou jako hloubkovější analýzu. Udělejte si ten první krok sami nějakou takovou jako revizi těch stravovacích návyků, ať už je to. Fakt jako zaznamenávání, který vás donutí víc vnímat to, jak se po tom jídle fakt cítíte. Protože ono, víme, že jako registrujeme svoje jídlo, ale už se zapomínáme pozastavit nad tím, jestli mi to fakt vyhovuje, nebo jestli jenom funguje v nějakém stereotypu, protože jsem zvyklá takhle to dělat celý život, ale vlastně mi to vůbec nevyhovuje. Takže tam bych začala. A pak, když na to kouknete trošku i jiným okem, typem, jak kdybyste koukali na záznam stravování někoho jiného, tak slibuju, že z toho minimálně jedna nějaká cená informace vypadne. Market, moc děkujeme. Věřím, že našim posluchačům to taky určitě otevřelo oči a dozvěděli si něco nového. Ještě nám řekni, kde ti můžou sledovat. Tam bych asi primárně odkázala ze sociálních sítí, tak je to především Instagram, uh, najdete mě tam jako market guide potenciální takový rozcestník úplně nejlepší pro všechny platformy, ať už to jsou spolupráce, sítě, podcasty, knížky, produkty, uh, nutriční tým, tak uh, je web www.marketagajdosova.com takže jméno příjmení jenom a tam případně to už, to už, odkáže kamkoliv dál. Marketo, moc krát děkujeme za rozhovor. Našim posluchačům přejeme, aby si z toho odnesli důležité věci a důležité informace, aby sportovali, běhali, měli se krásně a ahoj. Já taky děkuji. Ahoj. Čusík.